Tak jo, tak jdem na to. Já vás tady vítám a díky, že jste si vlastně udělali čas, protože některý mý kamarádi říkali, že nemají čas na přednášku o čase, což bylo dost jako trefný. Mám vždycky asi 1000 způsobů, jak začít, a tak jsem si vybral jeden, který s časem souvisí, tady od Abrahama Lincolna, který říkal, že kdyby dostal úkol a měl 6 hodin na to, aby pokácel velký strom, tak z těch 6 hodin by 4 hodiny brousil sekiru. Když jsem byl mladší, jak jsem říkal, to je vůl, ty vole, to bych hned kácel od první minuty, ne? Ale postupem času, když jsem malinko zmoudřel, tak mi docházelo, jak ta příprava a všechny ty věci jsou tak důležitý, a protože léta se věnuju karate a různým jako východním jako způsobům myšlení, cvičení, tak mě fascinuje, jak oni to mají úplně, jak mají některé věci úplně obráceně, jak my tady na západě. A o tom vám řeknu později. Já začínám vždycky touhletou zábavnou zebrou, která na sebe lepí podle toho, jaký jako mám na těch firemních akcích i na veřejnosti různé historky. Musím se opakovat, že my jsme vlastně měli před měsícem přednášku čas, akorát tady bylo 400 lidí a praskalo to, tak jsme právě udělali ještě druhý termín. Tak jsem je bavil tím, jak ředitel jedné nejmenované banky chtěl dělat vtipnýho právě před svýma jako asistentkama. A koukal mi do prezentace a říkal, takže dneska to bude o žirafě, jo? A říkám, no to je zebra, pane řediteli, ale boje, dobře. Tak mě to baví prostě, a takže to asi uslyšíte pořád. A zároveň teda nemiňte ten text, protože ten text je hodnotný v tom, že za tu dobu, co dělám trenéra karate asi 20 let a různě se tak jako učím a učím lidi, tak furt vidím, jak je v rozporu to, co oni říkají, že by chtěli si splnit a žít a mít a být, versus to, co jako reálně dělají. Jo? Takže když přijde ten kluk, který prostě by chtěl být mistr republiky, ale skoro přespává v McDonaldu prostě a je jednou v týdnu na tréninku, tak jako je tam velký rozpor. A jedna z věcí, kterou s lidma jako se snažím dělat nebo konfrontovat, je, jaký je rozdíl mezi tím, co si myslíte, že byste udělali a co byste udělali doopravdy. A mám nějaký vtipný cvičení, ale mě už je tak trapný, jak to dělám furt, třeba vy jste nový, jo? A to je taky dobrý se zeptat, kdo je vlastně jako poprvý na mý přednášce? Kdo se nechal fakt, jo. Jste se nechali ukecat, jste důvěřovali za těm typům šíleným, co jsem dával na Facebook. Kdo viděl typy, jak marnit svůj čas? Správně. A kdo se řídí? Výborně, já jsem věděl, dobrý příklad. To jsou ze života, to já znám lidi i sebe, to byly jenom příklady ze života. No tak jo, tak já, a kdo mě vidí dneska jako poprvý úplně? No, tak jo, tak já to pro vás udělám to cvičení. No. Udělejte si i vy ostatní to cvičení, abyste viděli, jak umíte být ducha přítomný, protože já se ptám často lidí, jestli jako jsou v přítomnosti, a tak hloupá otázka, vidíš mě, ne, Pavle, tak jako zbytečně. Ale právě ten rozdíl mezi tím, co si myslíme a děláme doopravdy jako podstatný někdy, tak já vás poprosím, vy, co to znáte, si to zkuste, jestli jste se zlepšili od minule, dejte si takhle ruce jenom na okamžik. Ježišmar, ano, budeme dělat cvičení, pane, že jste si zaplatili, ne, za to. No, k tomu budeme mít ještě připomínku tady k tomu. Takže máte takhle ruce, já vás prosím, jenom jestli byste si o takovýhle kousek mohli zvednout vaši levou nohu. Jenom o takovýhle kousek levou, ne pravou, děkuju. A držte ty ruce a to cvičení je jednoduché. Vy takhle držíte ty ruce, já tlesknu a vy co nejrychleji tlesknete taky, ale současně dodupnete tou nohou na zem. Nic jiného se po vás nechce. Takže já tlesknu, vy co nejrychleji tlesknete a současně dupnete tou nohou na zem. Připravte se. Teď! Bez vás, vidíte, jste poprvý, jasný. Vy co držíte ruce a myslíte si, tak jste to udělali správně, vy, co jste tlesty, nemusíte si připadat jako idioti, ale můžete, je to možnost. Jo? Ta přednáška dneska bude o možnostech právě, takže jestli se někdo chce tak cítit, je to jako možný. Já to nechci, já bych chtěl spíš, abyste se bavili vlastně tím, že takhle já těm dětem představím nějaký jednoduchý cvičení, takže já řeknu, až řeknu zelená, ty běžíš, prostě něco připravený, řeknete červená, on vede taky, tak si představte, že byste byli u nějakých speciálních jednotek a stříleli byste jenom na nějaký signál, třeba veverka, prostě někdo labuť a pff, ty vole, je, sorry, já jsem nechtěl. No, právě. Tak. Dneska mimo jiný mi to připomíná takovou jenom jako mini historku,
že se takhle jeden žák ptal mistra, proč právě jako jeho zdejší pobyt tady v chrámu, kde se učil do víco, nepřinesl ovoce. A on mu odpověděl otázkou, a není to jen proto, že si měl strach zatřást pořádně stromem. A dneska se vám chci všem omluvit, protože budeme třást stromem a zároveň některé věci se vás dotknou. Ale bylo by asi zbytečné chodit na někam na přednášku nebo kamkoliv, aby se vás to nedotklo. To jste mohli zůstat doma, že jo? A já bych chtěl, aby se vás to primárně dotklo, jo? To, jak váš psychický systém to vyhodnotí, jestli to bylo pozitivní nebo negativní, to necháme uzrát v čase. Ono některé ty věci, které se tváří, že jsou jo, super, vám pak dojdou pozic a zjistíte, že vlastně super nebyly. Ale hlavně to má zvláštní efekt, že to funguje obráceně. Že to, co si myslíte, že vlastně není super, tak z toho někdy může vykvíst něco velmi zajímavého. To mi připomíná ještě jednu věc, že se takhle v nějaký vesnici, prostě v minulém století, tam jako do vesnice jako přiběh divoký kůň a našel si jako novýho majitele a ty sousedi říkali, je, ty divoký kůň, to je super, tak co se ti rozrostla farmička, tak to máš štěstí. No a ten chlapík říká, štěstí, smůla. No, ten divoký kůň se nechal, jako jeho syn se na něm začal vozit a spadnul a zlomil si nohu. A ten chlapík, zase ten soused, říká, ty jo, to je smůla, viď? A on říká, smůla, štěstí. Protože přišli verbíři jako verbovat na vojnu, tak on měl tu zlomenou nohu, takže nemohl. Tak zase přišel, ty jo, máte štěstí. A takhle se to vlastně v tom životě může furt opakovat. My samozřejmě vidíme jenom jaký malý úsek, kde si myslíme, že tohle je výborný, ale někdy je to přesně obráceně. Tak. Mám pro vás takovou zprávu, já jsem si o každém z vás nechal zjistit takovou maličkost přes SMS tiket, to já umím. Vy prej jste všichni v téhle místnosti bývalí děti. Teda, jestli se nepletu, jo? Nebo ne, vole, já jsem takhle přišel rovnou, vole. Máma to měla hodně těžký, já jsem přišel takhle. Takže, a je zajímavý, jak jsme byli svobodní a bezstarostní a bylo nám trošku jedno, co máme na sobě, hlavně, že to do sebe prostě dostaneme a to, jakým způsobem bylo fuk. A jak se to v tom čase vlastně jako změní, jak se z nás staly hrozně jako důležitý, vele důležitý bytosti, častokrát hrozně jako uspěchaný, vystresovaný, s nějakou obrovskou ambicí uspět, dokázat světu, jak jsme úžasný, hodnotný a další věci. A tahle přednáška je možná o tom si připomenout, že některé věci furt v nás jako bydlej a jsou dostupný, možná hodně zakrytý nějakým bordílkem, ale že se dají tyhle ty radosti života a tohle osvobození ještě furt navštívit. Já vás vlastně prosím dneska jenom o to, jestli byste se mohli, byť jste v jakýmkoliv stádiu svého života, situaci, jenom otevřít změně. Já neříkám, změnu udělejte, já říkám, jenom se otevřte, protože to, jak žijete, to už umíte, to znáte, to víte, to jste si zkusili, prima, a můžete takhle jít dál úplně až do konce. A nebo k tomu můžete po cestě přibrat nějakou inspiraci. Záleží na vás. Já nenutím, jenom dávám možnost se otevřít. A to, co si myslím, že hodně vypovídá o tom, co já se snažím, ne, vždycky mi to jde, dělat v tom životě, uvidíte jenom v tomhletom mini videu. Kapitola první. Občas vám i přes tu největší snahu život nadělí citrony. Když se to stane, máte dvě možnosti. Můžete se tvářit kysele, nebo si udělat limonádu. No a já bych s váma chtěl dělat dneska tu limonádu. Tak jenom dovolte, abych se v krátkosti představil. Opravdu se teda jmenuji Pavel Moric, jako je to pravda. A za ten svůj život jsem hrdej na pár věcí, a to třeba, že jsem 7x získal mistra České republiky tenhle titul v karate a že už vlastně 15 let mám svůj klub Karate Vision a že prostě jsem za ty leta otrénoval stovky, možná tisíce jako lidí, dětí od 4 let do 60 a furt se jako učím. A snažím se lidem ukázovat
někdy, když třeba máme koučování, to místo, kde skutečně jsou, ne kde si myslí, kde jsou. A můžeme zkusit jenom takový pokus, jak jste nastavený, protože my vlastně každou vteřinu, minutu, každý den křičíme častokrát do světa naším chováním, mluvením, jaký jsme a jaký nejsme. A já jsem taky takhle jako nejmenovaný, takový jako velký pojišťovně prostě nadnárodní, měl tenhle ten slide a říkám, představte si, že vám někdo dá tenhle ten pozemek takhle s tím rybníkem a s tím altánkem. Co je to první, co se vám objeví v hlavě? Přesně, výborně, děkuju za to je, protože někteří chlapi, ty vole, kdo to bude sekat? Další frajer, jak je to daleko od Prahy? A říkám, ty bohe, to je, měl jsem i jako fotku Ferrari a chlapík mi říkal, ty já jsem z Liberce, tam je to jako poškrábou cikáni, to je vajzlu. A jsem měl i koně takovýho hřebce, prostě říkal, já na koni neumím, já nevím, co bych s tím dělal. A právě to je o tom někdy s těma citronama, ono, když vaše uvědomění poskočí jenom o trošku vejš, tak vy zjistíte, že to můžete třeba prodat. I to Ferrari se prej dá prodat. Ale oni úplně jako lidi problém. To já se v tom zabiju, já nevím. Já nemám papíry. Jak se jako z dárku dá udělat problém jenom tím, jak to vidíme. To je hrozně zvláštní. Představte si, že ten svět může být úplně perfektní a dokonalej, ale protože máme fakt hodně špinavý filtry a brejle, tak vidíme všude samý problém a potíž. A vlastně si žijeme v takovém jako self-pekle, prostě jenom takový vlastní peklo. Všechno je jako problém a potíž. Jo? Tak tohle video jste možná taky někteří viděli. Tak, já se snažím učit, poznávat a probouzet tady tu nejvyšší kvalitu, kterou za nejvyšší já osobně považuji, a to je umění žít, protože všechno, co v životě budete dělat, tak bude vycházet z téhle kvality. Jak umíte žít. Všechny oblasti budou podřízeny vždycky té schopnosti, jak si umíte poradit, tvořit, měnit, vytvářet, opouštět, odpouštět a tak dále. Takže umění žít, to je ten hit. A já si myslím, že ten klíč, který my tady všichni tak vlastně jako nevědomě, vědomě hledáme k tomu životu, aby jsme byli teda jako happy, vlastně povede vždycky přes jedny pro někoho nepohodlné dveře, a to je poznání. Bez toho poznání budeme vždycky žít jenom nějakou jako základní verzi. A to poznání tady jako je k dispozici a v této době úplně jako kdekoliv, kdykoliv, ale my na ně nemáme čas. A nebo jsme zvyklí jinak, a nebo si poradíme a tak dále a tak dále. Já si myslím, že pokud se neskultivuje naše schopnost umět žít, tak mám pro vás fantastickou zprávu, vaše životy zůstanou vlastně stejný. Takže ten, kdo žije bezvadně, jako je spokojený, tak super, tak ten to jen opakuje. A ten, který je v nějaký jako bídičce a nejde mu to, tak jenom se připravte, že to budete mít jako až do konce. Takže klíč je pro mě osobně nějaký poznání, abyste chápali tu souvislost, tak když mám nějaký poznání, že vylezu o nějaký level výš, tak já se vlastně dostávám na nějakou vyšší a rozvinutější úroveň života. Díky tomu poznání. Já jsem třeba takhle jednou na Krétě, takový bezvadný zájezd, takýma chlapíkama, ženama, takový workshop, tak jsem tam dělal prostě velký jako hrnec s vodou na špagety na takovým malým vařiči, protože ten velký vařič, to vedle, mělo jako utrženou to otáčetko, z toho čuměl jenom takový jako železný jako drát, nešlo to otočit. Tak jsem to dělal na tom malým a čekám 3/4 hodiny. Teď přijde ten inženýrek, jo, prostě Honza. A říká, Pavle, proč vaříš tu vodu jako na tom malým? Říkám, ty vole, protože to na tom velkým to chybí, takže jako jasně, že bych... A on to takhle vytáhl, ten sam frňous, a takhle to nasadil na to vedle a otočil to. Jsem říkal, ty jsi idiot, Pavle. A on klid, jenom jsi to nevěděl. Hezký den. Jak ty poznání nebo ty know-how bydle jako kousek, jako máme úplně u nosu, jo? Ta další úroveň toho života, číslo 7, 15, 35, bydlí jako před váma. A ta vstupenka bude jenom jako ta důvěra v to, že teda jako fakt existuje. Ale jako jste v tomhle levelu, tak nebojte se, že jste jako dosáhli osvícení. A zatím asi ne, to byste tady nebyli. To bych byl já na vaší přednášce. Sranda. Takže rád přijdu samozřejmě, když se to ke mně dostane. Když to bude o osvícení, tak tam budu určitě v první řadě. To znamená jenom si uvědomit, že ten level je tady a je to o tom, že vlastně ano, aj existuje a dvojka důvěra, že ho můžu dosáhnout, že to není nějaká růžová americká jako snová idea, ale že to je něco jako reálného. No a ten osobní rozvoj, to, co mi do života přináší, je, že proměňuje věci, které nejsou možné v něco, co možný je. Člověk říká, to není možný tohleto. Jasně, za způsobu myšlení a chování, které děláš teď, to není možný. A když něco změníš, tak to možný bude.
Já si pamatuju, jak jsem před 10 lety začínal v kině Atlas. Tam přišlo 17 lidí. Já měl papírový slajdy. Tamhle tatík se mi smál s mámou. Ty vole, vykřikovali do publika. Ty vole, prostě já spocenej, ty vole, šero, úplně špatně všechno prostě. Teď jako ten pocit, že tam je prostě ten sál, úplně ten nejmenší, a zároveň tam vidíte, že jsou tam 4 lidi prostě. Tak to mi nedělalo dobře, ale byly to nějaký začátky, tak jsem rád, že se to takhle vyvinulo, že tu studnu kopu takhle na místě už nějaký čas. No a ještě v tom úvodu mi dovolte, abych vám řekl, že celý ten osobní rozvoj a pro mě terapie a psychologie a doví co spiritualita na té úplně základní úrovni jsou vlastně jako o dvou věcech. Jak si to tady dělat v životě hezký, první část, a potom jak zvládat nějaký náročný nebo nepříjemný situace. Já myslím, že kdyby lidi byli trošku víc vybaveným nějaký takovýhle know-how, takže se jim vlastně jako povede líp. Ale oni jsou odkázaní na to, jak to dělali jejich rodiče, co říkali v televizi, jak to dělal soused a jak to znají ze základky. To znamená, když mám nějaký problém, tak co si máš zvykneš na to, ty vole. To mě bude bolet prostě ještě další. Mě taky bolí, takže 20 let, 30 let, hele, růžový překvapení, brufen, se skamarádíte hned, bolest je pryč. Jo, nebo to vykompenzuješ něčím jiným prostě, tak budeš prostě přespávat v práci, budeš dělat dvě práce, když se ti nedaří v jedné oblasti. Takže umíme dobře neřešit problémy, nepřiznat, vlastně nevnímat někdy nějaký příčiny těch věcí. No a myslím si, že lidem jde právě hrozně moc o to, daleko víc než o nějaký krásný život, tak schválně si se trefím. Oni žijou, a my, jako, buďte upřímní k sobě, vlastně takový provozně organizační život. Maily, práce, schůzky nějaký, Facebooky, vyřídit prostě něco, rodina, děti, někam musím dojet, prostě je to nasekaný. Lidem říkáte, nemám čas, tohle mám toho teď hodně, do toho se vám podělá něco na baráku, v bytě, opravujete a vlastně to jede. A vlastně trávíme spoustu času vlastně jenom takovou jako agendou, aby vůbec ten život, jako jsme v něm mohli být, tomu říkám provozně organizační život. A já bych chtěl dneska z toho vás jako vysvobodit, možná takovým jako... ne úplně příjemným způsobem, ale já vlastně jako neznám jinou jako cestu, protože my jsme v době takzvané audiovizuální inflace, takže k vám dorazí nespočet videí, informací skrz cokoliv a jako zaujmou vás a ještě ke všemu, jako že byste třeba jako chtěli udělat změnu, tak to je jako nadlidský úkol, protože vy uděláte další, podstáváš dál. Něco v nás je takhle jako umí říct, jako další, nestačí, víc a tak dále. Protože jsme úplně zahlcený jako v této informační době. Nemůžu minout kategorii prázdných rad, protože to je můj jako hrozně jako oblíbená věc. Protože to jsou prázdné rady, které já jsem dostával na té cestě toho úspěchu, ať v osobním nebo profesním životě. A samozřejmě i jsem je dával, tak doufám, že se v tom poznáte taky. Protože ty rady jako vám okamžitě změní život. Právě vůbec. Takže teď byla zima, docela výživná, byly ty hory, tak se nejde nevšimnout těch matek, prostě, co mají tohleto trenérský zaklínadlo, že to dítě hned chápe, jde do oblouků, prostě vlastně pruží si i skočí, hrozně ho to baví a chce tam být celý den. Další hit, který je jako bezvadný, když jako předmětem toho úkolu je samotná ta rada, to by idiota nenapadlo, co? Jako, je fakt jako, ty vole, díky, vlastně, kytice vlastně, jo. No a takový terapeutický evergreen je tohle, jestli vlastně chcete nějak, funguje to v rodině, na zájezdech, všude vlastně, když je nějaký problém, tak tímhle úplně to, nebo spí, jako prostě vracaš, budeš normální, jo, chovej se hezky, ty vole, nikdo neví, co to znamená, jako jo. Ale my jsme tímhle vystužený. Tak, pro takový ty růžovky, který začali studovat předevčírem osobní rozvoj a mají první knížku o tom, jak všechno je pozitivní a má smysl, tak jsem si vybral tenhle ten slide. Prostě, no, jako někdy je to prostě jako v háji, jako není to o tom, že vás spasí nějaká jako rada. Teď jako takovou novopečenou jako záležitost z klubu, kdy jsem šel takovou jako chodbičkou do naší nový tělocvičny, tak jsem pochopil, jak si raději jako holky, tak tohle je rada, která prostě mě zaujala vlastně, že taky zase hned víte, co máte dělat, jo. Tak v tomhle případě možná jo, ale to. No a hit, to jsem jako zaslech jednou u nás jako v rodině, prostě taky jako psychologický trik, protože jsem se bál někdy prostě velkých jako psů prostě, tak a je po fobii, a je pryč. Voilà, prostě, když tak nechte nějaký drobný ještě v prasátku, protože tohleto, myslím, že to bylo jako nadlidský výkon. Tak tyhle ty rady, jo,
s těma někdy disponujeme a prázdný jsou proto, protože vlastně nemají žádnej ten, jako tu sílu to měnit vlastně, že nemají ten potenciál té změny v těch některých kontextech. Já jsem se tady minule hrozně moc jako rozvášil nad hrou života, protože jsem to chtěl pojmout, takže to všichni pochopí, i 12-letý. Tak jsem se jako ulít na tom, že budu každý slide představovat, že hra života, to myslím jako život. Vám budu říkat, jako, že to je taková deskovka vlastně. Jo. Představte si život jako takovou deskovou hru. Že prostě to má vlastně nějaký začátek a konec, že to herní hřiště je vlastně tady ta planeta Země a nějaký náš vnitřní prostor, že máme nějaký herní dovednosti, že můžeme hrát prakticky jako cokoliv v různých úrovních, pokud proto uděláme ty správné kroky. A to, co mě na tom jako překvapuje, nebo překvapuje, jako inspiruje, vlastně, že to je dočasný. To je takový, jako co tu hru dělá jako zajímavější. Jsem četl takovou jako historku z takové knížky, že za druhý světový se nějak z Číny do Barmy lítali prostě nějaký jako silničáři a oni se bavili tím, že spolu hráli jako karty o prachy. Když došly prachy, tak se hrál o život, že kdo prohrál, skočil bez padáku z toho letadla. A on to vyprávěl jeden jako mistr svým žákům a ty žáci, mistře, tak to je úplně otřesný, to je šílený. A on je, ale jako život nikdy není jako víc atraktivní, jako když o ně jako hrajete. Jakože nemá větší koule a nejste víc v přítomnosti, když jde úplně jako o všechno. Takže v téhle hře jde docela vodost, ale o tom si povíme za chvíli. Jenom vám chci říct, že vlastně je to stejné jak s telefonem. Když jako čím méně tomu budete rozumět, jak se co zapne, vypne, pošle, tak to vlastně nebudete moc jako ovládat. A v tom životě je to stejný, v té hře je to stejný. To znamená, jestli neumíte pravidla nějaký hry, tak máte smůlu, tak si nezahrajete, nebo velmi špatně. A život vás bude často napomínat. Já bych si přál, kdybyste si přiznali, byť to může znít jako klišé, který vás fantasticky mine, že jste tvůrci svých životů. Že to je stejné, jako když si budete večer dělat véču. To, z čeho budete dělat, jak to bude chutnat, to je vaše zodpovědnost prostě. Receptu je spousta, všude ingrediencí taky, jako nějaká zkušenost s vařením, no, prostě se musíte učit. Jsme tvůrci. A to, co považuji za nejdůležitější v tom aspektu, jakože jako jsme tvůrci, je právě toho, že jste si toho vědomi. To je úplně to nejdůležitější. Protože s tím automaticky. Jenom stačí, nemusíte nic dělat, nemusíte udělat ani takhle. Stačí, když v boudě to hne, jakože, to je fakt, tak jste získali najednou to je spoustu jako odpovědnosti, ale zároveň moci nad svým životem. A mě by zajímalo, jestli jste se někdy zamýšleli, jak si na každodenní bázi vytváříme svý životy. Jako každý den. A vy všichni tady to děláte nějakým způsobem. Je tady nějaký princip, který když odhalíte, tak se vám ta hra bude hrát daleko líp. Všichni to děláte. Je to takový jako základní zemitej nástroj té tvorby tady. Napadá vás, jak každou vteřinu svého života to děláte. Každou minutu to děláte. Děláte to teď. Je to volba. Jasně, myšlenky, všechno, ale jde o to, co pak děláte. Že vy, co jste se teďka takhle poškrábali, to byla volba. Vy, co držíte čůrání a chce se vám už 10 minut na velkou nebo na cokoliv, tak to je volba, že sedíte a nejdete. To, kdo vás takhle oblíkal dneska? Moje maminka, no, to je jasný. Tak to, že jste jí to dovolili, volba, jo? Je to, vlastně ta volba probíhá od rána do večera, jo, prostě, furt, jako co se vezmu na sebe, kam půjdu, jestli teď odejdu, jestli to nevydržím, že to bude na mě moc, nebo budu zvědavý, jako spoustu těch věcí je jako na nás. A tahle ta volba je o tom, že se trváváme ve vztazích, které nám nedávají smysl, volba. Máme samozřejmě proto nějakou bajku a historku, proč je to důležité, tak OK, pojď, to nevysvětluji, volba prostě. Proč děláte job, který vás nebaví? Statistika v České republice, 85% lidí jako nebaví jejich práce. 85%. Zamýšleli jste se někdy, že byste přišli do hospody a dali byste si jídlo, které vám nechutná? Jako, že byste si ho schválně vybrali z toho lístku? Počkej, ty vole, tak počkej, já jsem vegetarián, tak kotlety dvě, vole. A mořský plody, na to mám alergii, ať oteču, vole. Tak, čižíku, a snaž se. To ne, ale takhle pojebaný život my klidně jako můžeme žít. A máme proto fantastickou jako výmluvy. Máme jako nějakou báchorku, proč to musíme vydržet a jednou to pochopíš a takhle prostě, jo. Co když se to vůbec konat nebude?
Jo, tak já někdy slýchávám doma, ty vole, snaž se na té chalupě, jednou to bude tvoje. A říkám, kdy ty vole, v 60 ty vole, co když nikdy? Pak udělám nějakou botu, ty vole, máma řekne, tak a dáme to Mirce, to je ségra starší, prdeli, vole. Ona tam sice jede jednou za rok něco jako udělat, díky, a já se tam, nevím, prostě každý měsíc fakt ukážu a něco udělám, ale znáte to prostě, jo, jednou to bude tvoje. Co když ne, ty vole, co když přijde třetí světová hovno? No a potom taky později, jak ten čas jako je nastavený. Takže pojďme připustit, že ta hra života a celý ten život je vlastně jako celoživotní práce s energií. Teď to zní hrozně ezo, jo. Ale vy potřebujete energii na to, abyste mohli něco dělat. Energie, jídlo. Energie, tlačím auto, energie. Furt nějaká jako energie. Energie samozřejmě v podobě, když se vezmu k té hře hodně, myšlení, cítění, slova, konání. To je všechno jenom nějaká forma energie. Hmota je forma energie. A my jsme takový alchymisti a různě se s tím snažíme jako hejbat a tvořit. A víc nebo míň nám to jde, to je to umění žít. A tak mi dovolte vám pustit druhou ukázku z taky jako filmu, který má takový východní právě nádech v tom učení, protože každý, no takhle kdybych učil tady v Praze, tak bych neměl moc členů, jo. Ale kdo by zůstal, tak by byl fakt dobrý, jo. Ale na tohle není čas ani chuť v dnešní době mít takovýhleho mistra ujetýho. They're here. You know you have a car in your living room, Mr. Han. Okay. I was thinking about yesterday. I know that I was kind of freaking out about the tournament, but I realized something last night. I'm an athlete. My number one asset is I'm fast, okay? I'm quick. I'm quick. Got speed. Cat speed. Bow, bow. See? I'm quick, yeah. See, and I used to take gymnastics at PAL. That's the police athletic league, so check it, right? Boom, you see that? Boom, you see that? Yeah. See, my Uncle Ray and me used to date this Brazilian girl, and he learned jiu-jitsu, and he taught some of it to me. And it's like locks and holds and stuff, so okay, attack me. See that? Feel that? I could break it. I'm choosing not to. It's a pressure lock. Dangerous. Oh, and he also taught me capoeira, so can't touch me. Can't. That antique. Pick up your jacket. Oh. So basically, Mr. Han, what I'm trying to say is, I got a good foundation here. You know, like I said, I'm just. Might not be as hard to teach me as other people, you know? Hand it up. Okay. All right, but now? Take it down. You just? Take it down. Put it on. Take it off. I already did Take all this. Take it off. You just tell me why I'm Take doing this? Take it off. Hand it up. Take it down. Put it in the ground. Pick it up. Hang up. Take it down. Put it on. Take it off. Put it on the ground. Pick it up. Hang it up. Take it down. Put it on. Take it off. Mr. Han, why
allowed to have a car in your living room. No street parking. Hey! So how did it go? What'd you learn? Sorry za to pískání. Pustil brzo. Ta pointa je, že tato jeho máma vlastně mu furt říkala, ať se jako věší bundu na věšák celý půl film a on vždycky hodil a někam šel. Tak proto tak kouká. Tahle ta ukázka, i kdyby trvala díl, tak bych ji sem vtěsnal a chtěl bych ji pustit, protože je v ní daleko víc, než se na první pohled zdá. Mě baví to, že ty východní styly nebo ty mistři, oni neučili každýho, kdo přišel a dones prachy jako příspěvky. Dřív to také nefungovalo. On chtěl učit někoho, kdo se chce fakt učit. To fakt je fakt dobrý, to vás pak baví, když jste trenéři a učitelé. No a to je někde takový vstup, že vás nechají čekat za dveřma. Hodinu, dvě, tři, ale třeba i týden. A vy se chodíte vyčůrat a vykadit za strom a on vám donese možná čaj a misku rejže. A on chce vidět, jestli jako, jak moc to chcete. A my tady u nás, no já to chci fakt moc na tom pohovoru, já fakt se budu snažit, já jsem kreativní. Hele, jednoduchý, ukaž. Tady si dřepni na týden a já se dozvím, jak moc to chceš. A když jste byli přijatý, tak jste se nešli učit žádný kung fu, ale prostě jste mu půl roku zametali ten jeho dvoreček. A on se chodil na vás dívat. A mylili jste a drhli jste podlahu a takhle. A když jste to vydrželi, tak to byla vstupenka do toho se učit ty věci z těch bojových umění. Protože teďka dětská příspěvky zaplatí se, já nevím, a mě to tahá při tom stretchingu, a tam asi chodit nebudu. Dobrý, super. Takhle, tohle je taky hezký výběrový řízení. Jako, jo. To se mi líbí. Tak. A když jsme u těch výběrových řízení, tak mě napadá ještě taková věc, že to je taková jako náhoda, štěstí a takhle, kdo je kam přijatý. Ono, když máte jako velikou vůli, tak spoustu věcí zvládnete a zároveň ty lidi, co se budou vymlouvají na štěstí a smůlu. A takhle si pamatuju takovou jako historku, co mi říkal nějaký můj kamarád, finanční poradce, a říkal, že měl, někdy bylo prostě jako halda nějakých CVček prostě něčem a on takhle do toho zajel a teď půlku toho vyhodil do koše a říkal, ty vole, nechci lidi, co mají smůlu. Říkám, takhle se musí na tuhle kvalitu, ty vole. Jasný, tak to jo, tak to beru, tak vole. Tady není žádná náhodička. Tak, hele, v rychlosti vám jenom chci představit nějaký základní principy. Tohle byl vlastně jeden z nich, když něčemu věnujete úplně nějaký blbosti, jako hodně času, tak věřte, že ta blbost se promění v nějaký jako stavební kámen, nějaký základ. Ale o tohle nestojí tahle společnost. Ta chce instantní polívku, rychle zalejt, vole, tajemství úspěchu do 3 minut a jeden. No ne, ty principy jsou furt stejný, akorát lidi si myslí, že to nějak vohčijou. Nevohčijou, nejde to prostě. Vy víte, vy všichni, co, jestli jste v něčem dobrý, tak víte, že, aby, že to místo, v kterém teď jste, vás stojilo hodně času a energie. Jako. Jestli umíte dobře anglicky, jak to nebylo za týden prostě. Jestli umíte fakt dobře vařit, tak to nebylo za měsíc. A tak dále, a tak dále. Je to tak jasný prostě. A my vždycky jako chceme proniknout do nějaký speciální jako, jo, tajemství něčeho. Možná nejsou tajemství, možná jsou jenom principy. Jeden z těch principů je prostě, to se vám bude líbit, i vy, co jste vzali tady třeba jako nějaký děcko 12-letý, že stejný myšlení, stejný opičárny. Stejný opičárny, stejný myšlení. Když budete dělat věci stejně, budete dosahovat stejných výsledků. Jednoduchý. Tyhle ty principy jsou vlastně jako inspirovaný jako přírodou nebo životem samým. Koho si asi vybere v té přírodě ten predátor z té smyčky? Toho alfa samce, toho silného, jako jo? Nebo nějakou chudinku, mláďátko, někoho vetchýho, starého? Vy víte, co je odpověď. Na základce nebudou šikanovat kluka, který v 8. třídě dělá tajský box a má obvod ruky 50 cm, že jo? Nepřijdete, Karlíku, tak co, dneska ti asi dupnu na svačinku? Karlík vám dá granát a už nikdy nepřijdete ani do té školy, ty vole. Je to tak jasný, že jo, prostě. A proto nemůžu vám neukázat ten provařený slide, jak uvnitř, tak venku, oba jsou to stejně starý chlapi, obom 50,
že prostě to nastavení uvnitř vždycky nějak se projeví jako navenek. To vaše myšlení, emoční inteligence, nastavení, cokoliv, traumata různého typu, časem budou nějakým způsobem prosakovat ven a formovat vaše životy. Tak jenom abyste věděli, že kdybyste chtěli vidět, jak jste nastavili uvnitř, tak se zkuste podívat jenom do svého okolí. Protože něco to o tom bude vypovídat. No a ty příčiny a následky, to je tady něco, co by mělo zasuplovat takový to od těch babiček a dědečků, jako právě, no, že to byla smůla a štěstí. Tak dávám příklad, jako že když se potkáte, říkáte, tyjo, to bylo moje náhoda třeba, jo. My jsme v Egyptě na stejném jako hotelu, na stejném patře potkali Novákovi, prostě taková náhoda. A říkám, prostě jeli do stejného hotelu. To je celý. Jako pojďme nehledat to mystérium tam, kde úplně není třeba. Jo, nebo on už se po čtvrtý hlásí na nějakou školu a nedostal se. To je smůla, není připravený celý. Jako pojďte některé věci jako brát, že jsou prostší možná a to mystérium se nechat na nějaký jiný oblasti. Nicméně chci to jenom shrnout do toho, že prostě to, co se nám v životě děje, s náma nějak souvisí. Byť se nám to jako nevoní, tak to zkuste jako do těch otevřených vrátek dneska pustit, protože tím pádem máte moc s tím něco jako dělat, když to připustíte. A jeden z těch základních principů, jak se mít teda hezky, je poznat. A dvojka je pro mě hned mít nějaký vztah se sebou, jako nevykašlat se na sebe. Jako oceňovat se, naplňovat svoje potřeby, říkat si o to, co potřebujete, projevovat svoje pocity. Já nevím, co všechno vy byste do toho akceptovat, jaký jste zrovna tam, kde jste, v nějakém stádiu vašeho života. A ten základ zase, jako zemitej, je prostě se nevykašlat na základní potřeby. Ale mě to fascinuje, protože tohle to všechno s tím časem souvisí, protože my všichni fňukáme, jak tady chceme být dlouho a připíjeme si o spůdkách na zdraví, ale my pečeme na tyhle principy, takže zdraví se konat nebude. A příklady mýho švagra, že prosím tě, vole, znám 90-letou paní, jo. Ta, vole, kalí, žere bůček, začíná tím každý, vole, ráno a končí večer. A je fit, ej, 90. Říkám, jasně. A pak nějaký vegetariánek prostě sestřelí auto ve 30. Tak jak to je? A říkám, no nevím, no rozhodně nebudu jako testovat, že budu jako stará bába někde prostě z Náchodska, který to takhle jako funguje, jo. Že když to tady uděláte jako vy všichni, tak se nedožijete žádných prostě 80 ani 70. Prostě. To zná spíše dobrý objevit, co vám individuálně sedí, ale že jsou tady nějaký neměnný základní principy. Teďka musím, díky Barčo za inspiraci, já jsem našel ten slide, protože my s Barčou samozřejmě, jako s mojí přítelkyní Báru, konzultuju spoustu věcí, slajdu a tak, tak mě bavilo, že když jí dochází někdy trpělivost, že s tím třeba už jako víc otravu a má nějaké své věci, tak pak ty věci říká jednoduše. Pro mě pak jednoduchý k tomu najít adekvátní slide, ale ty slova jsou její. Takže to je taková trenérská... Jestli myslíš, že budeš žít jako prase a budeš dobrý, tak nebudeš. A je to tak. To jsou jenom zkrácený ty verze pro to otázky toho, jestli můžete vzít 13-letýho na přednášku, jestli to pochopí. Ano, pochopí. Prostě, když budete přespávat v cukrárně, tak nebudete mít úplně vysekaný břicha. Jsou to jako jednoduchý principy života. A ta naše volba a tvoření vlastně vychází z toho stavu uvědomění. Jenomže to není tak, jak si myslíte, že jako vy, základní potřeby, to dává smysl. A hned tady se stavíte v KFCčku, koupíte si kbelík a zalejete to 2-litrovkou kóly doma. Jo. To není to uvědomění. Uvědomění má spoustu pater. Jedno nějaký mentální, že má ten povědomí. A vy všichni víte, co znamená žít zdravě. A kdo to dělá jako doopravdy. Ale pak jsou věci, které jsou na nějakým emočním, jako bytostní uvědomění a nějaké věci vás ani nenapadnou. Už je prostě neuděláte. Vy třeba, co třídíte odpad a zachraňujete tady naši zničenou matku zemi, tak asi ne, tak vás nenapadne v lese, že byste petku hodili, tak ne, někde se bere. Někoho to ani nenapadne. To je nějaký skutečný uvědomění, který potom tvoří naše životy. Tak abyste viděli taky Evergreen, jak je uvědomění důležitý, tak podívejte se jenom na ukázku, jak každý den se potýkáte s tím, že vaše uvědomění, respektive váš život na něm, závisí.
tak když si neuvědomujete, tak jste s tím na tom stejně jako já s tím kastrolem na Krétě, jako chlapík, když tady parkoval a že jo, tatík už by mi řekne, tam si mohl pípnout na začátku, ne, vůl. Právě že díky tomu, že si to neuvědomujeme, tak vstupujeme do těch situací, aby jsme si to uvědomili. Každý po svým, každý má nějaký svůj způsob a recept. Jenom se chci dotknout toho, že není možný, aby to, kým jste dneska, na to neměl vliv vaše minulost, která nám častokrát stříhala křídla ve velkým. Ať to byli rodiče, ať to byl školní systém, ať to byli trenéři, ať to byla jenom ta společnost, který se pohybujeme. Prostě je vůbec zázrak, že se z nás nestali jako blázni, ale na nějaký úrovni vlastně i trošku jo. A součástí té minulosti bylo, že my jsme vlastně jako furt něco napodobovali, jo. To jsou jako manýry dospělých, u kterých jsme jako byli a pak se jenom divíme, co z nás jako vyrostlo nebo proč máme takovýhle život. Ale naše podvědomí je daleko větší než vědomí, takže my neděláme tu volbu vědomě častokrát, ale nevědomě. Jenom takový souhrn, protože za chvíli, to už je teď, to přijde konečně ten čas. Jsou tu určitý principy, jejich uvědomění a používání spojený se vztahem k sobě dělá toho tvůrce schopnějšího, vědomějšího a lepšího. Prostě umí víc ovládat umění žít. A vždycky, když budou nějaký trhliny, tak ten život vás upozorní, kde vlastně vám něco jako chybí. Pokud se v tom naučíte číst, život je velmi laskavý, jak vám dodává furt jenom poklepe, občas, když jsme jako nahluchlí, i zabouchá, kde je ten prostor pro zlepšení. Tak. Proč téma čas? No, to je právě to nejdůležitější, protože v tom se bude odehrávat ta naše hra a bez času už se nic nehraje. A ten čas řešíme vlastně úplně všichni. Víc nebo míň. A já jsem, než jsem dělal tu přednášku, tak jsem furt jako testoval děti i dospělí a ptal jsem se jich na různé věci jako s časem a vlastně většina lidí odpovídala velmi negativně. Vlastně, když řeknu slovo čas, co se ve vás jako vybaví, tak říkali, že to je problém. Málo. Že to je prostě jako něco, co jim chybí, že furt spěchají, že nezvládají. Teď prostě, když vám řeknou teenageři, že je to boj o minuty, tak vy říkáte, že fakt s touhle společností je něco blbě. Ale minule mě napadl takový joke, že jsou tady lidi, kteří jsou fakt jako šílený, oni bojují o vteřiny, ty vole. Tak jenom si zkuste jako uvědomit, že jsme ten čas zasvědčili něčemu, že se budeme jako předhánět s partou dalších lidí, kdo třeba uběhne 100 metrů rychlejc, nebo uplave, nebo kdo dál skočí do písku. Tomu, když se na to podíváte takovou jako jinou optiku, tak kdybyste přijeli z jiné planety, tak byste řekli, co to má jako za smysl. Nebo kdo dál hodí klackem, ty vole. A teď oni, já mám, vole, sponzora. Co je to můj realizační tým, ty vole, a co děláš? No a hážu koulí. To je zajímavý. Vůbec to je tomu třeba celý život, že musíte od žáků trénovat, pak jste v reprezentaci, máte šustákovou bundičku. Já jsem tam chvilku byl a je zajímavý, jak se z toho jako vrcholového závodění může vytrácet jako radost. Neříkám, to je jenom můj pohled, ale jak spoustu času věnujeme nějakému dokazování, předhánění a něčemu, co by šlo třeba, jenom nápad, využít nějak jinak. A když se bavíme o čase, tak plný Facebook je různých citátů a chytrých rád a hele, jestli chcete víc času, tak dřív vstávejte, líp si to zorganizujte, to někdy uděláme nějaký time management. Některé věci jsou dost jasný. Nebo netravte ho s lidma, který vám ho prostě berou a tak dále. Ale mně přišlo hodně zajímavý koncept jako řeckýho, starého Řecka, kde se zabývali časem dvouma takovýma pohledama. A to je Chronos a Kairos. A Chronos je ten, co teďka nám běží, podle kterého jste tady správně byli v 6, nebo v půl a podle kterého zítra máte schůzku a snídani, v 7 snídám, v 9 na Karláku. To je Chronos, ten jasný čas měřitelný, ten lineární. A tam, ten je dobrý, ten je praktický, fajn, máme, hotovo. Ale zajímavý je ten Kairos, protože ty filozofové a ty moudří se zabývali tím, kdy přijde skutečný čas něčeho. Jakože vinaři se můžou dohodnout, že 10. září sklidějí víno. Ale ne, oni ho budou sklízet, až bude Kairos, až bude zralý. To znamená, že některé věci mají svůj pravý čas, ale protože my jsme se naučili znásilňovat čas, sebe a planetu, tak my se prostě dohodneme, ty vole, to má 4. července, ty porod. Ty vole, kdyby v nějakém kmenu, jakože by jako, to vyvoláme, když to přeteče nějaký den, dva, nebo si něco.
jako ta příroda je úplně blbá, ona by jinak neporuje, ona by neví, jako jo. Nebo jako špagety můžete vařit buď 8 minut, anebo je ochutnat, kdy jsou prostě. A to je ten kairos, některé věci mají jako svůj čas, takže ono to zní jako kliše, že vám řekne, všechno má svůj čas, ale ono má jako. Pak je tady ten úchylný, že to potřebujeme jako nahonit hned, vole, aby to všechno jako bylo, takže se vyhoníme práškom a všim, aby to bylo na nějaký čas. A nebo tu věc taky necháte jako přirozeně jako uzrát. Ještě, že aspoň ty těhotné ženy, že to fakt jako trvá 9 měsíců. Že jsou lidi, kteří by chtěli, aby jejich ženský vrhli dvakrát do roka prostě. A aby to trvalo 3 měsíce, protože není čas, ty vole, jako. Že dovolená, že jo, prostě 5letka plán. Tak jenom se pojďte zamyslet, že ten čas můžete vnímat tak, jako že to běží lineárně, anebo taky v nějakých cyklech. Vy totiž... Jasný, že se nemůžete vrátit do okamžiku úplně, že vás šikanovali na základce nebo vám umřel křeček. To už je pryč. A nebo že vám bylo 6. To je pryč. Takže to něco lineárně běží. Ale zároveň jsou tady cykly a období. To znamená, jestli jste si na chalupě to udělali blbě a tahle zima vás prověřila, tak vy budete moct udělat upgrade, že zase přijde. Některé věci přijde. Už zítra ráno zase přijde ráno a přijde večer a vy budete moct něco, cokoliv, dělat nějak jinak. Když se poučíte, nebo to sjedete stejně. Takže některé věci se v životě budou neustále opakovat a některé paradoxně se nikdy nezopakujou. A tohle spolu jede jako současně. To je dobrý jako zavnímat. Že nikdy nestoupíte do samé vody, ale zároveň furt teče voda. A když jsme u té vody, tak s tím časem přitvrdíme, protože už ho nemáme. Máme asi 1:50. A já jsem to změnil od té minulé přednášky nějaké věci, protože jsem si zjistil, že jsem nějakýma věcma ztrácel čas. Ale to muselo uzrát. Musel ten kairos přijít a říct, tohle je zbytečný. Já jsem na to potřeboval čas, abych pochopil, že některé věci tam z toho vyndám. Takže od teďka možná zažijete jinou přednášku, než ta, co byla před tím měsícem. Byť začátek je stejný. Tak, Patrik, co? Z Říšňáku, holky, dobrý, chlapi, taky někdy, co? Hele. Prýma, že je tady s náma. Hele, ale Patrik se do něj taky zakousnul zub času, ale i nějaká nemoc a tady už třeba to nebyl, teď by ho neobsadili možná do toho filmu. No a tohle by asi tam nedali vůbec, ale to je furt Patrik. No a Patrik Swayze umřel, myslím, na rakovinu slinivky. Jeho čas vypršel, by někdo řekl nějak dřív, brzo, ale možná to byl jeho pravý čas. My nevíme, co ta duše měla za plán tady prostě, tak můžeme filozofovat, ale zpráva je, že sem míříme všichni. A jestli umřem zdravý, nemocný, to ne to. Ale ta hra, o které jsem mluvil na začátku, je nekompromisní v tom, že každému jednou jako vyprší. Takže my buddhisti v klidu, protože životu je spoustu, třeba nekonečno, dokud to nepochopíte. A vy, co to tady máte, jako, že fakt tohle jedem, tak tady budete odkládat svoje designy, nádherný těla vypěstovaný, za který teď vyhazujete prachy ve fitku a na salárkách, stejně to bude jedno. Hele, ono, koukejte, takový Arnold, že jo, tak do toho zabušil a teď taky jako tady okoralý chlapík. No a to samý bude jako se všema. Tahle ta hra je hrozně jako zajímavá v tom, že nás čeká vlastně dost podobný příběh. Já tak jsem si říkal, že to je ta odpověď, proč téma čas. To jsem já. Jakože mi to tady taky jako, že to může kdykoliv skončit. Takhle jsem nepřemýšlel, když mi byly 4. Já jsem 80. ročník. A mi jako nenapadlo jako ve 4, jako ty vole, kdy asi umřu. To mě zajímalo, co bude druhý den ke snídani. Jsem žil hodně přítomnosti. A když se podívám na staré fotky, mimochodem tady pes Anika, to nebyl naše, to jsem se taky bál. To byl jako letní jenom dotyk, jako vyhoďte mě, ale velký strach. Tak je mrtvá. No, taky. Takže vidíte, že ten život okrajuje ty vole, co může. V té hře vám za chvíli nezůstanou žádný figurky. A čím budete starší, tak víc vlastně jako zmizí hráčů, s kterýma jste jako pinkali tuhle tu hru, jo. Tak si říkám, že to je jako téma k zamyšlení. No a tak jsem si musel připustit i já, že teda mě jednou čeká nějaký finále. No Ježíši, no dívejte se ty pravdě do očí, jako vy, jako no ne, já to budu mít jinak, ty vole. Možná máš jiný nohy, vole, ale jinak to mít nebudeš, buď jsi úplně jistý. Jako jo. A myslím, že si míň problému způsobíte, že budete bojovat s tímhle faktem, že spíš jako uděláte něco včas jinak, jo, než že to budete mít jinak. Podíváme se na to jenom, že smrt je dostupná opravdu kdykoliv a kdekoliv. Pojďme to zlehčit, abyste se přestali bát a pak jsme mohli trošku do hloubky. Hey,
is for Amber, who's taking the bus. B is for Barry, who's feeding the ducks. C is for Clara, cleaning her lamps. D is for Dora, hanging out with her friends. E is for Eric, who's digging too deep. F is for Freddy, whose heart stopped to beat. G is for Gary, who's crying. To vám nemůžu pustit, bez strašný masakr. Jako. Tak to se jako ne, to až na dvojce třeba, na podzim. Takže jenom, aby jsme si nemysleli, že my máme takový jako intuitivní plán, že nám se to nestane. Tyhle, to si myslím, že říkali všichni. Jako, jo. Ten, co hrabal na zahradě a objevil minus druhý světový, tak to. Mimochodem, my máme na chalupě prý zachovanou takovou jako bedínku, tak to bylo vždycky ostrach tam kopat. Tak na to, že jsme dělali teď nějakou čističku asi do 3 metrů, tak to si říkám, že jsme nevybuchli. A zase by nebylo jako co opravovat, tak to nebo kam jezdit. Chci vám představit jednu myšlenku, s kterou jsem si hrál s lidma na tréninku, od prostě, nevím, 12-letých po dospěláky. A říkám jim, pustil jsem stopky na mobilu a říkám, máte 5 minut, pak končíme. A pustil jsem to. A oni jako sranda, říkám, ne, představte si, že byste měli fakt posledních 5 minut, co byste dělali? A oni hned šahli taky na mobily, jakože ta do šatny, nebo volat. Říkám, ne, nesměl bys volat, budeš jenom tady. Budeš v tělocvičně a tady strávíš těch 5 minut a pak konec. Tak někdo byl takový vtipný a vymlal, já jsem vždycky kašlal na ten stretching, tak já bych se protahoval, no. by to měl mít jako hezký, takhle, že to. Teď tam byly různé odpovědi, jako že by teda se jako obejmul se všema někdo, že by si tak jako lehnul a čekal. A bylo to fakt jako od dětí, kteří řekli, že by si lehli a čekali, až po dospělí a byly tam různý takový jako odpovědi. A udělalo to zajímavou atmosféru, jakože se hodně naladila ta skupina, fakt 5 minut a to já se nerozloučím, tak tam ani nevyběhne jako nějaký, co byste měli a neměli, nějaký jako list, co jste promarnili. Zapípal ten budík a říkám, představte si, že byste teď neumřeli, vykopí dveře Cháron a řekl, tak kámo, a máš ještě 6 měsíců. Puf! Tak oni úplně jako super, tak to je bomba, měli hroznou radost, jo, ze 6 měsíců, chápete, jako. Jenom to, že mají teď celý, a najednou jim někdo dal ten konec té hry 6 měsíců, A říkám, co byste dělali, jo? A teď to byla jako radostná vlna u těch dětí. Já jsem úplně vysral na školu. Prostě, ty vole, úplně jebu na to, vole, škola nic, vole, nic bych nedělal, prostě. Teď dospělí, já seru na práci, ty vole, žijem z rezerv, to 6 měsíců dáme, budem cestovat. A ty jsem to úplně jako koukal, vole, ty lidi, vole, šťastný, vole, euforie, ty vole. Fakt byli happy, aby popisovali, aby se vysrali na tohle a na tyhle lidi a tam to by nezaplatili a vzali by si půjčky a vysrali by se na všechno. Byli fakt kreativní, jo. Ale jsem přišel, opět jsem jim vzal jako vítr z plachy, co říká, představte si, že by Cháron to změnil a řekl, máš 3 roky. A oni, ty vole. Nasraný, ne, opět, pff. Ty vole, já jsem to měl, že takhle dlouho z rezerv nevydržím, ty vole. Musím zase, vole, zpátky do firmičky, ty vole. Tak bylo zajímavé, jak vlastně jste jim dali jako víc času a oni byli jako smutnější, protože těch 6 měsíců bylo takových jako intenzivní, že můžou být svobodní. Tak to je jenom taková vsuvka, abyste viděli, jak o tom čase zvláštně někdy přemýšlíme, ale asi i logicky. Ten můj pochod byl takovej, že vlastně, když ta blížící se smrt, nebo ten čas, který ubíhá, logicky, když se nad tím zamyslíte, tak jako prostě ta smrt nám jede někde každý den jako na koni blíž. A my někdy ve zlatým tryskáči naproti, jako prostě. Pomohnem, ty vole, ať už to je. Já nevím, jako fakt zvláštní někdy. To musí logicky někdy jako vás, který přemýšlíte a dáváte si někdy jako čajík a u toho se zamýšlíte jako nad tím smyslem, tohleto téma zbudit, jako toho, co je teda pointa toho života, co je teda smysl, co tady mám dělat, jako, než si pro mě přijde. Tak z toho vypadne spoustě lidem, jako že teda bejt šťastný. A já říkám, ale tak hurá, utíkejte, ty vole. No jděte. Jako teď, teď si to ještě doposlechněte, ale až opustíte, až se rozeběhněte, to je další prázdná rada, jako buď šťastnej, ty vole. Tak když mi dítě přijde říct, ty pane trenér, já bych chtěl být dobrý v tom karate, já vůbec nevím, co po mně chce. Ty vole, koukám, on na mě, chvíli se koukáme a on pak vlastně teda definuje, co to je, no, že bych chtěl být vlastně, že bych chtěl udělat další pásek. Aha, tak to už vím. Že bych chtěl, aby ho přestali šikanovat ve třídě, tak to už vím. Aby zhubnul 5 kilo, tak to už vím.
Takže to štěstí je taky dobrý si někdy vlastně definovat, co to je. A mně by úplně stačilo a přál bych nám všem, toaletu byste chtěla. Tak pojďte tady. Nebo ne tady, ale jako za dveřma. Za dveřma tady by se to dalo, ale... Chápu, a kdybyste měla 5 minut, tak co, budem to držet, nebo... Ne, přesně. Tady těma dveřma, těma... A rovně dozadu. Třeba, no. Svobodomyslná. Tak, možná by úplně stačilo na to jít jako od lesa, že pod štěstím si každý v té hře, která, to je ta hra, součástí té hry, je, že byste chtěli třeba vyhrát. Ale nevím, jestli se tahle hra dá vyhrát, ale jde dobře hrát a dobře si ji můžete užít. To je taky o tom si to definovat, co v tom životě je vlastně pro vás důležitý. Co chcete zažívat, co nechcete zažívat. Ale jedno vím jistě, a to je, že už jsem slyšel některý lidi jako opravdu říkat smutně tuhle větu. Ať na internetu, nebo někdy naživo. A tam v tom je zakomponováno jako mnoho nějakého dluhu. Že vlastně jako teda nežili to, co chtěli. A litujou teda, že žili něco jako jinýho. Tak krátká ukázka z filmu Velký prázdniny, kde se dozví ta hlavní jako herečka, že vlastně jako těžce nemocná a že teda nebude mít moc čas. Člověk pořád čeká, že přijde něco velkého a pak zjistí, že má umřít. Chtěla jsem se s vámi setkat. Tohle jsem měla ochutnat. Měla jsem ochutnat všechno. A hlavně tohle. To jsem zkazila. Darius se mi smál. Nikdy se nepodívám do Karlových varů. Šéf kuchař Didier. Představit vám Šena, která pomohla připravit tuto magnifik hostina. Přijela k nám až Louisiana, milá mademoiselle Georgia Berdová. Kde se daří na sosáhne? Ty měla obrovské štěstí. Nezískala si všechno, co si chtěla. Ale... příště to uděláme jinak. Budeme se víc smát. Budeme se víc milovat. Procestujeme svět. Nebudeme se tolik bát. Šťastný nový rok. Sluší ti to. Všichni dostáváme každý den 24 hodin. Všichni. A ten čas má takový základní vlastnosti. Furt ubíhá. Furt ubíhá. Nejde vrátit. Nemůžete si ho schovat na později. A konec se blíží. To jsou fakta. A já jsem se zamýšlel nad tím, proč vlastně tím časem takhle plejtváme. I s vodou takhle plejtváme. A ona, nebojte, ona jednou dojde.
Jo, to pak už nebude úplně do smíchu. I když to teď vypadá jako sci-fi a nějaká konspirační teorie, tak si myslím, že opravdu všechno má nějaký limit. A my tím časem plejtváme úplně stejně jako s vodou, protože ho máme dost. Zatím. To je právě hrozně zvláštní. Když máte něčeho dost, jak si toho nevážíte a jak musí přijít ten klasický princip, že když to ztrácíte, tak najednou, jako najednou, tyjo, najednou to oceňujete, najednou to cítíte, najednou si to vážíte. To byste koukali, jak byste byli naživu a obživlí, kdyby vám vlastně někdo možná řekl, že máte to jako za pár. Jakou plnost bysme zažili. A to já chci dneska na vás vytáhnout. Že vlastně ta smrt oživuje. Že není to o tom, že upadnete do deprese, samozřejmě máte volbu, můžete. Ale chtěl bych se zamyslet nad tím, jak bereme ten každý den jako samozřejmě. Úplně jako jasný, zítra. Hele, můžete, ale máte ještě jiný pohled, který vám dodám. Je statistika, teď už je větší. Denně zemře 100 000 lidí a nedostane dárek 24 hodin. A pamatujte se, jednou to budeme i my. Jednou ten dárek nedostaneš druhý den. A ty říkáš, jsem mladý, ten je kecivé, ne to, ty vole. 100 000 od kojenců novorozeně po důchodce, po starý lidi, to je jedno. Prostě Cháron přijede, schrábne to a jede dál a druhý den se staví znovu a znovu a znovu a znovu prostě. A my si furt jako bereme jistotu, žádná jistota není, jakože zítra to bude, mám jako furt se něčím jako šikanujem, furt tamhle, nestíháme, málo, blabla. A on prostě jednoho dne to nebude. Tak než si pro nás jako přijde, tak vám ještě chci říct jednu věc, protože ono to není vlastně jako, že se blíží ten konec a jako a vymalováno, protože oni jsou vlastně různý fáze a různý konce. To, že ta smrt je k dispozici kdykoliv a kdekoliv, to víte. Vy nevíte, jako spoustu lidí sedělo na nějaký přednášce, na konferenci a dosedělo prostě jako. D1, nazdar. A vůbec by je nenapadlo, že cestou nenapadlo. Ani jejich příbuzní, ani jejich známí. To znamená, že z nějakého pohledu, jako aha, tak tyhle ty nebudou stárnout, ale ta fáze, pro kterým se nestane tahle nehoda, je o tom, že my všichni budeme stárnout. Už se to děje teď. Se podíváte do zrcadla, všimnete si, že ten pohled je jiný než před 10 rokama. Takže jsme v procesu stárnutí a přichází fáze stáří. Takže když vás něco nesestřelí dřív, je jasný, že do této destinace dorazíme. A když budete ve stáří pobývat určitou dobu, určitý čas, budete nemohoucí. Můžete se spolehnout. To znamená, budete naživu, ale nebudete se moc o sebe už starat. A proč čtu takovou zajímavou knížku, která je o paní, která se stárala převážně času svého života o tyhle ty lidi, tak má to jako obrovskou sílu. Když si jako představíte, že ty mladý sekáči, který teď se třeba můžete nudit a těšíte, máte udělaný vlasy a jdete večer někam, hele, tohleto uteče jako prtpuf. Můj táta taky byl sekáč, bum, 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 teď tady sedím, 79, bum. A byl moped, holky, prostě ochotník, divadlo, jo. Ale je zajímavý si prohlídnout, že to není jen o té smrti, že to není jen o tom, jako kdy to zhasne, ale co nás čeká v tom procesu toho stárnutí. A to je čas, kdy ty lidi začnou bilancovat a vyplouvají ty dluhy k životu, ten promarněný čas, ale je pozdě, proto jsou tak smutný. Té knize, ta je o půlce, o smutku, který můžete ždímat z té knihy, protože lidi už nemají sílu žít to, co chtěli, protože prostě to věnovali něčemu, co nebylo úplně jejich. A já říkám, pojďte si to včas jako uvědomit. Pojďte se jenom podívat, kolik času debilního jsme strávili ve škole a učili se věci, které nejsou k ničemu. Že vás něco učili na spaměť, pak vás toho vyzkoušeli, pak vás podle toho hodnotili, jaký jste lidi. Pak se někde honíte v práci, protože máte představy o úspěchu. Musím peníze, vole, luxus, musím mít, vole, nejdražší tohle, tamto, každý rok nový auto, vole, tohle vidět, blabla. Krysí závod. Kolik jsme ho proflákali na různý jako největší způsoby, ale samozřejmě jako dobrý chvíle se sebou, ten mix, je možný udělat dřív než později. Kolik jsme, ty vole, se napředháněli a nadokazovali, aby jsme, my jsme dobrý, my jsme, já taky umím plavat, vole.
jako některé ty věci v nějaký ten moment. Já bych vám přál uvědomění toho frajera a frajerky z budoucnosti. Aby se potkali s tou bytostí v těch 70. řekni, že jsem úplně vyser. Tyhle tituly jsou úplně k hovnu. Ty máš jenom, že si na tom honíš hodnotu, ty vole. A tyhle ty jsou lidi, kteří si koupí hodinky za 2 mega. A proč ne, vole, když na to mají? Jasně, ty vole, jasně, já jsem viděl tuhle odpověď. Oni ukazují jenom ten čas, mají, můžete juknout na nějaký plastikový s Mickey Mousem, vole, dozvíte se to stejně, jenomže, vole, vím, že to je takový kult, vole, aby lidi věděli, když to položím na konferenci, kdo jsem, vole. Kdo to potřebuje furt potvrzovat, vole, 4letej kluk? Jako, chápete, kolik času strávíme jako dokazováním a přesvědčováním, jako druhej, že jsme hustý. Jediný důvod to má ten, že my si to nemyslíme. Takže musíme kvůli tomu i na olympiádu, jako ty vole. A jsem v televizi, hodil koulí, uplaval bazén. Jsem to říkal jednomu trenéru, říkám, ty vole, před 200 lety mu musekli hlavu, kdyby otrval. Já přeplavu rybník, vole, králi. Vole, nebo někdo. Ty do hajzlu, ty vole, úplně, usekněte mu něco, ty vole. A ruce, ty vole, tak hovnu, vole, že rychle plaveš, ty vole, mám člu, nebo vor, ty vole, to je jedno. A to jsem sám jako bejvalý, jako lehce vrcholový sportovec, jako jo. Ale vidím, jak je to někde jako stupidní. Vždyť já jsem tolik času vlastně strávil na soutěži, kde jsem měl hromadu stresu, hromada nevlídných trenérů a rodičů, který ti to nepřáli prostě. A pak teda úleva, je, jo, jo, a teď to tady ale můžu říct, já jsem 7násobný mistr České republiky. Aha. Jinak byste nepřišli, co? Aha. No nevím, ty vole, to prostě, ale třeba jo, ale tak jenom, abyste si uvědomili, že ztrácíme hromadu času jako kravinama, co do nás naverbovala tahle společnost. To jsou jako uměle implementovaný jako věci. Ale před smrtí, tady Bronnie Ware, která píše, čeho nejvíc litujeme, tak má seznam jako hit parády 5 věcí, na čem se za těch 20 let shodla s těma mladejma a starýma, který umírali, že to je stejný jako s těma principama. Tak já vám je teď ukážu, abyste jednou neřekli na smrtelný posteli, že vás Pavel Moric nevaroval. Takže já jsem z obliga, ode mě jste to slyšeli. Jo. Hit, jeden z těch hitů. Jo. Žijeme podle očekávání druhých. Chceme být hodný holky, hodný kluci, vyhovět tohle, tamto. Jo. Máme na sebe převzatý nějaký nároky. Měl bych a měla bys. To je velký dluh, který za náma vyskočí. Ty jedna z těch pacientek, z těch umírajících, prosila tu Bonnie o to, aby žila svůj život, aby jí slíbila, že bude sama sebou a že bude dělat jenom to, co chce. Ale absolutně, protože ona už nemůže. Ona žila pod nadvládou svého despotického manžela prostě a teď už nemá sílu. On umřel a jenom jí to došlo, že může, dozvěděla se, že teda umírá, tak nic. Tak jenom, abyste to neměli jako dluh. Že jste furt museli naplňovat očekávání druhých. Příliš pracujeme. My máme samozřejmě pro všechno jako svůj důvod. Ona ta mysl není jako blbá. Ono to ego stvoří samozřejmě hned nějaký vychytaný argument. Jo. Ale prostě vám jenom říkám, že to v té hitparádě je, že příliš pracujeme. Že spíme 8 hodin, 8 hodin jsme v práci a pak se to připravím si jídlo do toho Facebooku a říkáš, co, kde ten život je jako? Kde bydlí? Jo, jednou na tý oslavě, jednou za měsíc je kalba, aha. Vlastně ne, ty jsi happy, ty máš každý víkend kalbu a pak v pondělí zničený se, vole, vyhákovat na něco, abych se mohl podívat 2x do roka někam do zahraničí, na zimní a na letní, prýma život. Tak, nemáme odvahu vyjadřovat svý city a svý pocity, jak se cítíme, co k někomu cítíme, jak to je doopravdy. Kecáme lidem a říkáme, že nemáme čas. Ty vole, máme čas, jenom nechci dát tobě. Ale to je takový jako hrubý, ne, to je pravdivý. Proč by si to lidi jako vyjasnili, že se mají rádi a je to takhle a takhle a není to takhle, jak by byl jako klídek prostě. Nebojte, čeká to na nás jako velký dluhy, když to neuděláme včas. Další věc, neudržujeme vztahy s přáteli, protože si myslíme, že jsme nesmrtelní, že oni počkají a tamten a dobrý, hlavně práce, diář a tohle. Mhm. No a potom ten poslední jako hit vodní, zní jako tak divně, jako že si to nedovolíme, jako, ale my si nedovolíme být šťastný. To je náš prožitek, to je náš způsob, jak my uchopujeme život. To jsou naše hrozně důležité věci, které ještě musíme splnit, dokázat, doplnit, obět prostě, vidět, vytvořit, aby jsme pak měli prchavý pocit. Skvělý. Život jako štěstí je pro mě
jako životní styl, kterýho se snažím jako něco hlubokýho, co se musí poskládat jako mozaika. A nebo máte nějaký jednorázovky, který na chvilku, ale nic. Jednorázovky dobrý, ale zároveň někde budujte něco jako soustav, nějaký jako vnitřní svět, kde vám bude dobře a vnější. Já jsem si připravil bonusový, takový zajímavý, kde lidi jako stráví hromadu času, co pak můžou litovat. To je pro mě tohle prostě. Že prostě předstíráme, vole, že jsme někdo jiný. No jasně, nakonec jediný, kdo jsem tam vylez, jsem vlastně byl já, vole. Já to vidím, jak se baví ty teenageři, jak dělají na sebe ramena, ty zápasníci a různý sportovci, jak jsou, jo, ty kerka, vole, co se mi na ní líbí, vole, nejvíc, vole, všechno. Jo, jako prostě, a jako, no, já jsem sám sebou, vole, kámo, úplně, vole, miluji rap, všechno, vole, rychlou jízdu, vole, kurvě, kokain, vole, jasně. Jasně, to si úplně sám sebou, škoda, že to necítí, že nejsi. Škoda, že o to obrovská vzdálenost, protože jako budujeme fakt jako hloupou jako image. No a jeden z těch největších dluhů je samotná příčina toho, že jsme nyní na tom takhle. Takže to je ten celý životní styl, který se nám sečte a on se sečte. A prostě se budeme hrozně divit, že je to s našima orgánama nebo čímkoliv je takhle. No a když na něco 40 let kašlete, tak ono se vám to vrátí. To je princip, to je zákon, proto vám to na přednášce čas říkám. Ale vy všichni teďka obdržíte velmi dobrou zprávu. Jo? Vzhledem tomu, že jste tady, tak vidím, že se jako naživu, jo. Tak vy máte ještě čas s tím něco udělat. Ještě čas vyjádřit svý pocity. Ještě čas se někam podívat. Ještě čas přestat něco a začít něco. Pokud samozřejmě teda cháro nebude vtipné a nesundává se s tou domů, ale to by bylo debilní, jako jo. Protože víte, že ta smrt je kreativní, ty vole, a vtipná, vole. Takže to by bylo zbytečný, co? Jít na přednášku Pavla Morice a umřít po cestě domů. A vy úplně nadšený, jo, teď to roje. Zasnu to, ty vole, to byste si asi popovídali v tom nebi s tím Bohem. Tak, ta dobrá zpráva je, že teda můžete. A dobrá zpráva je i to, že když se vám to tady v tom životě nepovedlo, jo, tak tady psi mají pro vás takový moudro. Smysl života. Proč tady vlastně jsme? Má to všechno nějaké poslání? A proč jídlo z odpadků chutná mnohem líp? Tohle jsem byl já. A potom jsem byl tohle. A pak jsem se vrátil takhle malý. Na jednoho psa spousta životů. Ale to předbíhám vyprávění. Vraťme se na začátek. Pro mě všechno začalo u malého kluka. Jmenoval se Ethan. A já jsem byl Bailey. Ne! Bailey, dělej, prosím. Co to po mně chce? Dostaň to ven. Freeman Entertainment uvede. Když bylo Ethanovi smutno, věděl jsem přesně, co mám dělat. Připraven? Jsem připraven. Přines! Hráli jsme si s míčem celé odpoledne. Ethan to miloval. Občas potřeboval trochu popostrčit. Ne, promiň to, ten pes, já to nevím. Tak to by ses ho asi měl nějak vycvičit. Právili jsme společně každý den. Bojují spolu o jídlo? Ne, nic tam nemá. Jak běžely roky, věděl jsem, že můj čas s Ethanem jednou skončí. Mám nejpejsek, Bailey. Mám nejpejsek. A pak se to stalo. Vrátil jsem se, ale neměl jsem... Já jsem holka? Hodná holka, hodná. Měl jsem nové poslání. Zase mě potřebovali. A znovu. A znovu. Ahojky. S každým dalším životem jsem se naučil něco nového. Neznáme se? A kde jsi ho našel? Tak jo, můžem? Vítej. V roce 2017 snažil jsem se pochopit všechno, co jsem viděl. Měla moje životní cesta nějaký důvod? A jak s tím souvisí slanina? Ti, které zachráníme, zachrání nás. Když vás můžu olizovat a milovat, mám poslání. Psí poslání. Ethane, proč všude taháš toho psa? Máš ho místo holky, nebo co? I ten pes se ti směje. Psi se nesmějou. To byla legrace. V kinech od 26. ledna. Tak
pro někoho to může i mimo, ale mně tam přijde, že když si uvědomíte vy, co jste otevřený, že třeba nemáte jenom tenhle ten život a že to nějak bude pokračovat dál a třeba si můžete i na něco rozpomenout, teď na ty minulý a potom příště zase na tenhle ten třeba. Takže nám to může dávat nějaký rozměr nebo nějakou naději. A pro ty, který to má jenom tady v tom, tak to byla jenom příjemná jako ukázka na nějaký film, kde můžete zkoumat, co je smyslem života, co je vaše poslání. Jsou takový tři základní otázky, které si můžete dát, pokud jste teda naživu a obdrželi jste dobrou zprávu, že teda máte ještě trochu času. A ty tři otázky jsou co, jak a proč. Jako co chcete žít v tom zbývajícím čase? Jakým způsobem? Ale vždycky to prověřte tou otázkou proč, protože to odhaluje tu motivaci. Že mi někdy jako, já taky jako já bych chtěl prostě jako jezdit ve Ferrari, jo, jakým způsobem, no hodně rychle. A proč, no, že se mi to líbí. Ale to skutečný proč je, abych mohl machrovat na ty druhý a cítil se o tom líp a oni blbě. Takže pojďte si někdy přiznat jako skutečný motivy a co vlastně jako budete dělat se svým zbývajícím životem, o kterým nevíte, kdy skončí. Mě fascinuje na těch akcí je takový to chvilkový zamyšlení, když se nás podívám, což mě těší, jakože... A pak si hned u dveří, jak se hodíte do saka, vyzvednete vlastně ten starý jako způsob. Takhle ta změna nefunguje, že vy tady úplně, aha, jsem se dojal, to bylo hezký, jsme si zasmáli, ten Pavel je šikovnej a tam je už, vole, zas, kurva, vole, je ty, vole, já tam musím bejt, ne? Jak vlastně to nestačí jenom jednou, proto je dobrý, abyste si udělali, a často si myslím, pravidelně nějakou schůzku se sebou na nějakém dobrém místě, kde máte klídek. Třeba na poušti. Ne, jsou nějaký dostupnější místa. Ale pamatuju si, že když jsem byl na Sahaře před 10 lety, že jsem tam měl fakt takový čas. Jak je to tam furt jenom od písku a stejný, tak vás to jako vede, jako, že nejdete těma očima do těch věmů, které vlastně nejsou úplně, tak se stahujete někde dovnitř. Tenkrát mi to docela fungovalo. A na té schůzce se sebou je dobrý si položit otázku, v čem budete pokračovat v tom životě, co vám fakt dává smysl cítit a je bomba. Pesetetelíte. A v čem nebudete? A nezapomínejte, že jednou budete bilancovat. Takže berte to tak, že jste teď na smrtelný posteli, jestli vám dává smysl to, v čem chcete pokračovat a v čem už nebudete. Jakože bych třeba, jsem říkal dneska Báře, že bych třeba byl na smrtelný posteli a říkal, já glitu tohohle víkendu v Jizerkách s tebou, úplně promarněný čas. Tak to neudělám, protože to bylo super. Takže když se tam dostaví radost, jakože si myslím, že radost, nejvyšší myšlenka se říká, je ta, která obsahuje radost, tak když budete mít radost, tak to je nějaký dobrý jako indikátor. A zároveň, co začnete teprve dělat, co neděláte a co přestanete dělat. To znamená, je dobrý někdy taky něco začít dělat, protože máte čas. A někdy je dobrý na sebe ušít ten bič v podobě toho, že se to třeba zkrátí, co byste jakoby dělali, kdyby jste měli opravdu jenom ty 3 roky života. Zkuste si udělat zkusku se sebou, v čem by se váš život změnil, co byste začali ve setkání s lidma nebo kdekoliv dělat jinak, kdybyste měli fakt 3 roky. Co byste už neřešili třeba vůbec? Čím byste se nezabývali? Co byste úplně vypustili? Jeden z návrhů je říkat věcem možná ano, který by vám připadaly jako crazy, ale o tom je další. Ahoj, to už je let, co? Nick Lane? Pane, jo. Ty jsi pořád v bance? Jo. A teď si sedím tady venku, obědvám a mám jmenovku. Ha, po těch letech bys tady už měl šéfovat. To by chtěli, ale já jsem to odmítnul, nechci se tady vázat. Co, Stephanie? Dobrý, paráda. Tak nějak, mluv ty, já končím. No, já jsem dělal všechno možný. Hlavně jsem žil. Vylez jsem na Kilimandžáro. Jedl jsem netopíry v Laosu, skolil jsem krávu bazukou, tím posledním se nechlubím, ale dokázal jsem to. To jsi teda borec. Chceš něco říct? Mm-mm. Vyznávám ano. Slovo ano mi změnilo život, ne? Ne, díky, mě je fajn. Fajn je málo, to ti nestačí. Vážně? Mně jo. Ty tady nechceš pracovat, Karle. Jo, chci. Ne, nechceš.
Vem si tenhle šutrák a rozflákej okno tý blbý banky. Ne, dík. Zeptej se mě, jestli to chci. Ty chceš rozbít okno banky? Ano! Pane bože! Co to děláš? Musíš přijít na seminář. Karle, musíš začít žít! Nebudeš litovat! Častokrát ta pobídka k tomu, jako si něco užít nebo víc žít, jako působí, jako kdyby ty lidi měli začít dělat jako víc věcí. Jo? Ale představte si takovou myšlenku, že by to nemuselo být o tom, že musíte jako víc jako podojit ten život, víc zážitků, ale že byste to uměli jako líp prožít. Protože já jsem dával takový jako citátek na Facebook, kde jsem říkal, že to není ani tak o výkonu, ale o tom, že nám jako chybí, jako máme chabej prožitek. Ono je jedno, co v tom životě vytvoříte a budete mít, protože to stejně přežvěkáte skrz tu krabici toho vašeho prožívání. Ono je to bůst. Kdybych chtěl potrestat Andreje Babiše, tak bych mu dal všechno. Všechno. Ale jako celý vesmír. Planety, slunce. Řekl mu, vole, všechno se, je to všechno tvoje. Všichni jsme tví otroci. Co budeš dělat, vole? Já bych mu dal úplně nekonečno. Co teď? Máš kouzelný prsten, všechno je tvoje. Myslím, že jako já jsem byl taky, jako na sobě nějak pracoval, jako paní, takový jako vědmy, jako nějaký channeling a tohle. Tak on říká, ty vole, proč on se na to nevysere a prostě si necestuje. Nehodí na to bobek, on už nemusí nic. Chápete? V klidu čas s rodinou, tohle. A jestli nejpříklad, proč o to baví, proč se realizuje, protože já nevím, no. Mně to přijde, že právě jako ta hladová díra té mysli prostě nějakého deprivovaného vlastně jako děcka, který víc nebo méně jsme zažili v různých ohledech všichni, tak prostě vždycky řekne jako málo. A že všichni ty, co dělají adrenalinové sporty, tak vlastně za sebe chtějí vylámat nějaký pocit, aby konečně něco cítili, že schoď mě z mrakodrapu, ty vole, tahej mě za autem, ty vole, já nevím, prostě jako, sežer ze mě suši, já nevím, prostě jako něco, samozřejmě z nahýho, že jo, úhoř, promiň, jo, pozor na wasabi. Tak prostě jako, jste jedli suši, vidím, že jste, vy bohatší se smějete, protože on suši, Tak, tak vám chci jenom říct, že abyste vlastně jako ten život neminuli, tak byste potřebovali tenhle ten meč rozeznání, jako rozeznávání. On je ukovaný z vědomí. Já vám přeju, abyste prostě doteďka do všeho řízli tímhle pomyslným jako mečem. Do každé situace, s každým člověkem. Úplně sekli a mrt. Abyste viděli, jako co z něho vypadne, vole. Jestli je to pravý. A jo, je to pravý. Dobrý, on drží. Dobrý. A ty fejkový věci se budou rozpadat. Oni jako nevydržejí, jako otestujte sebe, svý zvyky, svůj život, svůj tým, prostě svý zaměstnance, svýho zaměstnavatele, ty vole, jako tohle je ono, jako meč na rozeznávání kvality. Ty vole, takový ten frajer s tou kšiltovkou, jak Láďa Hruška, jak vaří ty předkošky z těch psů, vole, a vole, z chleba si uděláš fantastický vepřový řízek a bomba, vole, vole, za 16 korun děláš hostinu pro 50 lidí, vole, nech si poradi. Hovno, vole, moje, rozsekni ho prostě. A zjistíš, že to že nemá žádnou kvalitu ta věc prostě. Že prostě jako dobrý chleba nekoupíš za 15 korun. Prostě ne. Ty vole, to není ani z mouky. Já nevím, z čeho to se to dělá, ty vole. Jakože potřebujete vědomí na to, abyste rozsekli to, co stojí za to. Jaký přátelství, jaký vztah, jaká aktivita, jaký sport. Abyste to cítili svým srdcem, jako laserem, jako kdyby se to prohlídli. Prostě mějte rentgen na věci, na situace, na lidi a na sebe hlavně. A tenhle ten meč mě osobně jako v poslední době tak jako pomáhá. Jakože se pak zeptáte, tohle fakt chceš dělat? Protože když my v každou vteřinu svého života umíráme, tak se rozhodněte, s kým jdete jako na obídek umírat, ty vole. Zase někoho zachraňovat, nějakého blbečka, který vole, vám bude právě, no ta Sparta, Slávě, oni tu zase ty kluci. To je držubu, neříká. Neříkejte mi to. Já mám jednu kamarádku, ty vole, tam mi vypráví jedna jako z trenérského týmu, ona vypráví, ona to je historka na 10 minut, úplně detaily, no to už ona byla na zastávce, to byla Mělšická, a byl Rudá, takový ten, on nějaký ty kalhoty tenkrát červený, on se až dolů, víš, tedy, jako, to bylo léto, on vždycky drink,
Kurva, teď, vole, to dořekne a vy čekáte, že ty detaily souvisely s pointou. Hovno! Nesouvisely, prostě jste umírali 10 minut, aby pak takhle a on nakonec jako nepřijel, no. Jakože vás někdo honí a pak řekne, no, to je všechno, ale jako nedodělá. Jakože, no, tak to je všechno, takhle, no. Ale teď, ne, já to takhle dělám, prostě, jen tak napůl. No, vy, co se tváříte kysely, tak já mám příměry, abys, no, vole, abyste se probrali, ne, včas. To dělám pro vás, já můžu být slušnej. Já pak dostanu stejně vycinkáno doma, jsem byl zprosták, nechutný. Chci vám ukázat takový killery, zabijáky času. Ale všichni v nich jedeme, jo. Tak jenom uvidíte to, no, to je prosták, ty vole, takže... Jsem jim chtěl dát jako různě jména a pojmenovat je prostě, ty vole, zloděj, vysavač, žrout, ty vole, podvodník. Hele, tak myslím, že jeden z hitů jsou prostě sociální sítě. Tak vy starší nevíte, co to je, ale vy mladší víte, protože to je to, na co čumíte, když ve vašem oblíbeném seriálu zrovna někomu neřežou hlavu. Je toho málo, ale jsem víc podnětů, ale takhle jsme otupěli. Karlovi čtvrtýmu někdo pustil, ty vole, seriál Hra o trůny, ty vole. Tak by se v té nejnudnější scéně udělal, ty vole. Ale, no, vidíte, že máte fantazii, že se probíráme. Tak, takže sociální sítě. Jsou jaký aplikace v tom mobilu, vy chytřejší to znáte, máte, bohatší taky. Že vám to ukáže, kolik času na tom strávíte. 3 hodiny třeba. 3 hodiny palec, tohle jeden. Teď jsou tam ty fotky těch mlíček a těch západů, východů slunce, kávička, pohoda, ty vole, selfiečka u rozkvetlýho stromečku, nový autíčko, metalíska, nový tričko, náramek, ty vole, všechno se fotí a takhle jedeš. Instagram nemám, to nevím, jak funguje, asi to nějaký prej fotky hrozně šťastných lidí a ty, co na to čumějí, jsou zdeprivovaný a proto přidávají taky, vole, někdo půjde. Počkej, vyfotně u toho bazénu, není můj, vole, ale vyfotně. Vole, tohle. Prdeli prostě, no, jednou, vole, až přijede Cháron, si vzpomeneme. Tak. 2, kterou jsem si jako vybral jako zloděj času, jsou přehnaný nároky na sebe. To jsou ty jako předimenzovaný, jako úchylný nároky, že prostě já mám teďka v týmu, jako mám 8 lidí třeba, jo. No a příští rok kolik nabereš? Kolik budeš mít teda? 50, 100, 1000? Musíš mít nějakou vizi, plán? Šup, šup. Tak dobře, tak příští rok teda jich je 50 v týmu. No a tak ale teďka už je rok 2020, připravuj se. Takže vizičku zase 200, 300 lidí. Vůr víc, protože teď už je málo. Náš problém není to, že my jsme výkonoví až na půdu. Problém je, že my se neumíme vůbec užít to, co máme. My máme jako pocit, že tam za tím dalším rohem, ten další pásek v karate, ta další soutěž to přinese. Že hladová díla, říká, málo, dělej. A ty vole, dobře. A frčíš dál? Sáblíkový se po olympiádě ptali, tak co, pocity, líbí, dobrý. Sáblíková, olympiáda, rychlobruslařka. No jako dobrý, super, akorát teď je třeba se soustředit na ten světový pohár. Jsem byl u té televize a říkám, ty vole, jak jí zabil oštěpem, ty vole. Teď si vyhrála, to je největší výsledek, co se ve sportu dá zažít. A ona, no už bylo, teď je třeba, tam. Jestli chcete být šťastný, tak mám pro vás mantru, jmenuje se to Tam a potom. Tady ne, ty vole, tady nehledej štěstí, ty vole. Tady, a jenom náde. Já jako na tohle jsou speciální určitý jako sorty lidí, já jsem se ptal takový skupiny, jako na firmním nějakým prostě jako takovýmhle workshopu, jestli by mohli být třeba teď spokojený. A oni, proč? Ty vole, nevím, jen tak? To by muselo přijít mega, vole, na účet. Nebo bych musel vynaleznout nějaký vynález, který by zachránil planet. Jak ty nádechy a výdechy jsou důležitý, zrovna když nejsou, že jo? Když jako jich ubejvá, když se nemůžete nadechnout, když něco, tak to jsou důležitý. Takže přehnaný nároky na sebe, možná kdybyste jenom trochu povolili, to neznamená, že přestanete makat, jenom trochu uberete, možná jako uleví. Jenom malinko. Tak příjemný pocit. Když by vám třeba někdo řekl, že je to úplně v pořádku, tak jak jste, že nemusíte dělat víc? Cože? Ne jo. A když táta s mámou a ve škole a trenér, no. Nemusíte.
to úplně lidi někdy, to je až divný. Mě znovu někdo jebnul, tak to chápu, ale že bych takhle byl jako v pořádku, jak jsem, že by to stačilo? No jasně, stačí. Představte si, že to je ten moment, kdy přichází to vaše štěstíčko a spokojenost. Když je něčeho dostatek. Když to jako stačí, když ta porce vám stačí. Lidé, to jsou velký žrouti času, jsou speciální vysavači, to jsou takový ty, jako, co si stěžujou, furfňukají dokola, nechtějí to řešit, chtějí vám jenom vyblejt do hlavy něco prostě. Jako, jo. Vlastně nás jako použijou jenom jako odpadkový koš pro jejich stížnosti. A musím teďko dát příklad, že jo, z rodiny, ten je nejlepší. Jo. Častokrát mi volá mamka, stěžuje se, jak ten táta jezdí v tom autě a jak tohle, a jak byl někde nepříjemný a co si zase řekl a co neudělal. Tak jsem jednou vlastně jaký do tohle, toho telefonu řekl, to je jasný, to si musíš rozvíjet, najdi si svůj byt, všechno to. Ona, co, počkej, no, jako, to snad, no, co by dělal jako sám, nebo tam, no nic, ty vole, budoval by svoje štěstí asi, nebo já nevím, tak ty furt si stěžuješ. A tak to já ti to jen tak říkám. Ty vole, tak já říkám, já, hele, já budu volat, jo, hele, Bára, vole, prostě spí s jinýma, vole, okrádá mě a mlátí mě a šikanuje doma. Každý den, ty vole. 5 let ti to budu volat. A ti to jen tak říkám, mami, jak fajn, vole, utřu, vole, zalepíme ob vás, dobrý, ty vole, prostě ukradený auto, protože Barča potřeba si udělat výlet. Ne, ona by mi asi neporadila, tak to je, no, holka, to je, možná se zamysli nad tím. Chápete to? Takže ty lidé, takový ty vysavači, jo, takový ty základní 4 kategorie, to jsou takový ty rezervovaný, vy se ptáte, tak co, na dovolený, a oni, no, musíte vynaložit tu energii, vole, aby znovu se zeptat a on, vole, sosá, protože v tu chvíli, když vy máte ten zájem, tak už to jede, vole, jste napojený, jak avatar. Co stavíte? Zeptej se ještě víc, zeptej se na hotel a vy... Pěkný. No. A můžeš mi k tomu říct nějak víc? Jo. Pak takový ty agresoři, co vás udupou, že jo, vole, prostě ty vás sestřelej argumentama, silou tohle, v tu chvíli z vás ždímou taky tu energii. A pak takový ty tazatele. A proč ty děláš ty přednášky? A co vlastně sleduješ? A pro koho to je? Jo, fakt, ty myslíš, že se změní, jo, ty lidi. A vy jako odpovídáte a oni vás smažou. Další otázka, další, vole. Ale on jeden ten typ tvoří druhý. On, když jste vyotázkovaný, vy jste pak rezervovaný. No a pak jsou to ty chudinky, o kterých jsem mluvil, ty oběti, které si vám furt stěžujou. Poslední jako hit, jak přijít o svůj čas, je vlastně jako následovat uměle vytvořený potřeby, který potřebujete uspokojovat. To je jako taky tou společností udělaný dobrý biznis, že ve vás vzbudí jako potřebu, že nejste dost. My si to už myslíme o dětství, jenom na tom někdo udělá hezkou reklamu a vy si teda koupíte tu novou Xiaomi Ultra 5400. Tam ženská, vole, 6 paruky, vole, nasazený, vole, dokonale vyžehlený, vole, 16 masker, jak to na ní dělá. Měj hustší vlasy, ty vole. A vy víte, co máte normální vlasy, že si pak připadáte, no si, vole, to nemám úplně takhle, no. A zase novej kartáček, ty vole, booster 600 Colgate, vole, mezizubní, takže ten před rokem stál za hovno, ty vole, nebo co, jako. Každý, a novej Gillette Technology, vole, můžeš se i mokrej, vole, suchej, všechno můžeš holit, ty vole. Všechno to musí mít, a nové hodinky, nové boty, teď tě lakujou a Blažek má novou kolekci a Pandora, a ty běháš jak debil, vole, pochodově, vole, running sushi, vole, nová Nutella, vole, velikonoční obálek, zajíček Lindt, vole, vole. Ale pointa je, že čas jsou peníze, ne ty vole, peníze jsou čas. Takže to, co se projebí v tom obchoďáku, to jsou, vole, dny, který vy jste někde seděli v práci, která vás nebaví. A pak jdete, já na to mám, vole, proto já dělám, vole, ne. A tak platíš takhle těma hodinama, co si to někde prodřepil, pro telefonu a pro schůzku s lidma, který tě serou, vole. A já mám tady lakostu teď, víš? Krokodýl, vole, za 3000. Oni to už jdou děti, vole, v Bangladeži za 15 korun. A já jsem obchodníček, vole, si to koupím za 3. A v ospůjce, kde je kralevi, co? Z kozička, to je fitko, solánko, proteinek, vole, nějaká ta bambulka, tohle. Prostě jako, proberte se, ty vole, to se dá prosrat. My jsme vlastně žijeme hrozně crazy systému, jako akorát, jako je to tak, jako dělají to všichni, takže nám to připadá, jako normální, ty vole.
Ale to není jako vůbec vlastně jako přirozeně normální. My se furt honíme za nějakýma výdobytkama. Mně by stačily dvě jadry, jeden na seminář a jedny na ven, ty vole. Proto jsem tam měl ten vtípek na Best of, na ten seminář v červnu, že jsem přišel v teplákách a lidi si jim tepláky. Já říkám, no jasně, ty vole, tom nejlíp. Nebo chceš mít, vole, obtažený džíny, v kterých ti tračí koule, vole, co? No. Asi ty džíny, to jako se to nosí. Hele, saka a, vole, ty obleky, to jsou pro mě jenom jiný teplákový soupravy, vole. Akorát lidi, vole, na tom udělali velký biznis. A to je z kašmíru, tohle. Odkaď? Nevím, co to je, za jméno. To je jedno, prostě, jak se v tom cítíš? Lidem nejde o ten obsah, jim jde o tu formu častokrát. Vidíš ty ženský, jak oni mají, vole, udělaný nohy, vole, kozy, devítky, vřasy, nos, pusy, vole, vlasy, šest... Posadíle. Prostě si nechá... Aj, to je takový experiment s krásou, vole. Prostě jsem si cítila málo, tak jsem se musela zajebat tímhle, ty vole, prostě. Prostě nevidíš, nemůžeš chodit, ty vole, prostě. Se udělejte nějaký, si vylustrujte z Hollywoodky, jak to mají ty celebrity, jak to posrali na nich, že ono to furt přešívat, ty vole, ono to dojde, jako. Ty vole, strašno. Na to máte ten váš meč a to bude ta vaše prácička. Cnout do těch věcí, jestli fakt tohle si musíš koupit, sem fakt musíš jet, s tímhle člověkem potkat. To bude vaše každodenní prácička, tyhle jatka prostě. Jako zjišťovat, co je fake a co je to vaše. Co je opravdu to přirozený hluboká esence vašeho života a co je ta nalepená voje píčovina prostě. To je ten osobní rozvoj, jak to pojímám já, který je jako nepohodlný, hluboký, protože si musíte přiznat, že vás nachytali, že jste nachytali sami sebe, vaše ego a potom někde bydlí tichý hlásek vaší duše, který úplně stačí, už dávno to stačí. Jenže ten neslyšíme, protože je nad tím celý ten nános toho, kdo by si měl být, kým by si měl být, co by si měl mít, co by si měl dělat a co nedělat. Ti vlastně jako odjakživa furt někdo jako říká, jak to má být. Jako nikdo tě nenechá být. Třeba ten mistr Osho, jeho babička ho vychovávala a dědeček, oni ho nechávali sedět hodiny u rybníka a on jim seděl a díval se. V dnešní době samozřejmě člověk s demencí, byste si řekli, ale on měl čas jako vnímat, jako příroda, ty vole, dneska vezmete teenagera do přírody, no, stromy, no, vole, tady, no, strom, no, vzduch, vole, no. Přitom, jak jsou všichni rádi, když přijdou na dovolenou, je to tam hezky, je tam příroda, scenérie, tohle, ne, vole, betonová kopka prostě. No. Takže, přátelé, vy všichni, včetně mě, prej, se nacházíme někde tady v tom rozmezí, jo. To je fakt. Nevíme, kdy to přijde, to je druhej, a furt to přichází, to je třetí. Mám takovej návrh, skromnej, na konec přednášky, jo. Jestli chcete víc si život užít, tak je potřeba s ním trochu pobejt. Jediný způsob, jak můžete život prožívat, je, když budete víc v přítomnosti. A to je velký know-how, ale velmi nepohodlný. To je jako, že si třeba jako sednete sami se sebou, zavřete oči, jen tak budete. Ale nebudete přemýšlet, jak zlepšit biznis, jak mít větší svaly, jak si nabrknout novou holku. Ne, jenom tak budete a budete pozorovat, co šílený opičák v hlavě bude generovat. A pocity a tohle a věmy. A vy tak budete vlastně jako vnímat, co se děje. Třeba. A nebo trochu zpomalíte. A nebo se s těma lidma budete bavit o věcech, které vás fakt zajímají. A nenecháte si valit furt ty nudný historky bez pointy do hlavy. Můžete vstoupit do přítomnosti tak, že budete jenom něco pozorovat. A hlavně to o tom, že si uděláte čas. Pro mě jsou bohatý ty, kteří umějí žít v přítomnosti. Čím víc umíte být v přítomnosti, tak tím víc bohatý jste. Znáte jedno, jestli máte jachty a tamhle to, když prostě jenom jako paběrkujete prostě. Ale když si umíte vychutnat vaše jídlo, když si umíte vychutnat vašich 500 korun, když si umíte vychutnat procházku v Průhoňském parku, no a to já musím být v Paříži. Ne, nemusíš. To je o tom, jak si umíš věci vychutnávat. A jestli si nevychutnáš tady, tak si nevychutnáš v Paříži. Je jedno, protože si vezmeš svůj filtr furt sebou. A ten paradox toho času je ještě takovej, že jedna věc je být v přítomnosti a prožívat a být u sebe a cítit a vnímat a reagovat a být a jak chcete. A druhá věc je taky být strateg budoucnosti.
protože vaše budoucnost v podobě přítomnosti přijde. A vy teďka zasejváte na jaře zase další semínka, s kterýma se potkáte za rok, za dva, za deset, na konci, nevím, za týden. Už teď se to děje. Tak jenom, a teďka samozřejmě budete sklízet a sklízíte neustále to, co jste udělali, ale neudělali někdy i tyhle dluhy. To znamená, minulost bude přicházet a s naší celoživotní sklizní. Minulost bude přicházet. Ono není možné, aby nepřišla. Jako. My si budeme vyzvedávat v různých jako, podobách. A proto se vracím k tomu úplně základnímu, a to je poznání. Když budete vědět, jak věci fungují, tak vám to dá víc klidu. Tak necháte víc promluvit kairos, než jenom chronos. Tak zjistíte, že příroda vás může naučit spoustu jako rytmů, jako moudrosti, lásky, přístupu. Ale musí se tomu věnovat čas. A to poznání, který jsem se rozhodl jako dělat já, tak je o těžký dlouhodobý práci. A někdy se divím, kolik let furt něco, ale jako každodenní, jako vy něco děláte každý den, tak já každý den něco dělám na sobě. Ráno, hodina meditace, nějaký ten čikung, sám říkal, že minule jsem stál, stojím ty stromy, prostě hodinu a půl stojíte na místě zavřenýma očima, to je fakt sexy jako činnost. Pak zaplatí mistrovi 5 kilo a on jde, tam také stojíme zavřený oči v tichu, ty špunty v uších. Někdo by řekl, to je hodně jako promarněný čas, ne? Ne ten nejlepší čas, jo. Tam má samozřejmě navštívají různý vnitřní démoni a neposedné myšlenky a pocity. Vlastně zajímavý, proč jaký problém jako zavřít oči a bejt. Jako. Zkuste si to někdy. Naříte si budíka, jenom stopky. Jak dlouho vydržíte, že byste se sebou jenom tak byli bez nějaké aktivity. To je fakt jako šílený, jak něco v nás začne být úplně. Nebaví, nuda, vole, dělej, dej mi něco nažrat zvenku. Takhle, ale my minem určitý spirituální potřeby. A nebudeme happy. Tak vám chci jenom říct, že je bez vás, že chodíte na mý přednášky, anebo na jiný, a bez vás, že takhle si třeba i přečtete někdy nějakou knížku, a teďka nepříjemná věc, to nebude to stačit. Jestli chcete udělat nějakou skutečnou práci na sobě, tak budete muset podniknout spoustu individuálních záležitostí. Nějakým, nevím, mistrem, odborníkem, terapeutem, masterem na něco. Kdy ta 100% pozornost a péče bude zvát ten váš materiál, který vám brání v tom, abyste něco víc cítili, něco měli, něco vytvořili, něco, co potřebujete zacelit, zahojit a tak dále. A mě hodně souvisí s tím poznáním téma odvahy. A proto vám chci pustit ještě předposlední video, že někdy vstoupit do nějaký situace s čímkoliv, kdykoliv, kdekoliv, je třeba jenom o pár vteřinách odvahy, který když seberete, tak se vám bude měnit život, protože budete vstupovat do realit, kam byste normálně bez ní nemohli vstoupit. Tahle ta ukázka je o chlapíkovi a o jeho dětech, který ztratil svoji ženu a ty děti ztratili svoji maminku. A on se hodně zatáhl do sebe a prostě ho to hodně bolelo, ale potom protože čas povolil a jeho práce na sobě taky, tak začal o tom zase mluvit a tak tady tak zaspomíná. Tak se na to podívejte a zaciťte tu ukázku, to krátký video. Koupili jsme zoo. No jasně. Víš, co jsi mi poradil, když jsem byl malý? Že stačí sebrat odvahu na 20 vteřin. A já se tím řídím celý svůj život. Tak jo, dámy mají přednost. Pojďme. Teď počkat, jo? Takže stop se dělá tamhle. To byla chvíle, kdy jste se vy dva stali možností. To je dobře, že už zase vyprávíš. Tohle je příběh před příběhem. Tady ty a ty začínáte, protože tady jsem poznal maminku. Seděla přímo tamhle na té židli. Počkat. Hej, tak
Já si tak jdu. A uvidím ji a musím se zastavit. Takhle, stop! A že, pane bože, krásnější ženu jsem ještě nikdy v životě neviděl. Nikdy jsem nic takového neudělal. Nikdy bych neoslovil úplně cizího člověka, ale ona seděla tady. A já jsem si pomyslel 20 vteřin, jo? Běž. A teď stojím v restauraci. A jenom zírám. Napadá mě, že odejdu. Mohl bych se jí dotknout, sedí tu, ale ještě mě neviděla a mně zbývá 15 vteřin odvahy. Jdu do toho. Odvahu. A tohle jsem řekl. Co? Řekl jsem, promiňte. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Proč by tak skvělá žena jako vy měla mluvit s někým, jako jsem já? Proč ne? Já vlastně taky potřebuju odvahu teďka tady na závěr, nebo vlastně často. Tahle přednáška původně neměla být, protože já jsem plánoval jednu, tam přišlo 400 lidí prostě a dobrý, super. A já jsem si říkal, tyjo, tak mně se vždycky stane, že nějaký lidi se nevejdou, nebo to přeteče, já už jim jenom odmítám, píšu, že nemůžu, že to neto. Tak jsem říkal, že teda udělám znovu, ale to jsem si říkal, tyjo, a co to jako nenaplní, to zase jako... Tak... Díky, že jste přišli, protože já jsem se rozhodnul, i když jsem se bál, že se to nenaplní a nakonec tady sešlo 200 lidí, tak díky a zároveň chci moc poděkovat tady Báře, to je moje přítelkyně, která mě podporuje. Já sama je na hluboký cestě poznání jako taková léčitelka, terapeutka duší, s kterou trávím mnoho času a cestujem a děláme workshopy. A minule jsem jí tady jenom takhle jako poděkoval a teď bych chtěl, protože pro mě hodně dělá a znamená, tak bych chtěl jí tady takhle nabídnout jí úžasné služby, individuální práce. Takže kdyby jste si chtěli zkusit, jaký je to se trošku víc ponořit jako do sebe a nechat si zprostředkovat nějaké jako vnitřní jako upgrade a aktualizaci, tak si můžete vyfotit teďka ty údaje. Tak, chtěl se zeptat vlastně, jestli byste chtěli vidět ještě jedno poslední video na závěr. Tak, ale to vás bude stát nějakou odvahu, třeba kdo by chtěl vidět video, ať zvedne ruku. Ne, už. Ať už to skončí, to peklo. Tak je to rebel! No, to je všechno. Děkuju. Děkuju vám. Děkuju moc. Zároveň můžu vám poslat samozřejmě jako ještě jiný, ale splnil jsem, tak vidíte, že ten čas je relativní a protože jste si to nestihli užít, tak budete nespokojen. Tady mám ještě asi 2 nebo 3 volné místa, kdybyste chtěli v sobotu na půl dne od 9 do 14 hodin taky jako výživný workshop, kde se teda bude hodně jakoby dělat a
různé cvičení, individuálně, dvojice, skupina. Zajímavý výživný koncept a pak vás zároveň zvu na moji hitovku, kde dávám to nejlepší z celého roku na celodenní akci, která je 8.6. den po mých narozeninách. To je taková tradice, už si dávám takovýhle dárek. Takže na mém Facebooku nebo na YouTube nebo na stránkách můžete víc zjistit, když se vám bude chtít. No, chtěli byste teda to video, to skutečný, nebo jsem vás odradil rebelem? Na výlety do přírody bez mobilů. Přeju vám, ať pozvete víc života do obyčejných chvil, protože jednou nebudou. Ať máte svůj meč rozeznávání furt připravený a otestujte ty druhý a situace a sebe, jestli tohle je fakt ono, co chcete žít. A ať se vám daří. Doufám, že se zase uvidíme. Mějte se krásně. Děkuju vám. Děkuju. Děkuju. Díky. Děkuju. Je, moc vám děkuju. Díky. Děkuju vám. Děkuju moc. Díky.